Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je pan Ladislav Rábel. Já si myslím, že nemá vůbec žádný smysl ho více představovat, protože ho všichni znáte. Takže pane Rábele, já vás tady vítám, přeji dobrý večer a věřím, že si naše povídání užijete stejně tak, jak se budu užívat já. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás, zdravím všechny posluchače rádia, přeju vám všem pěkný večer a doufám, že vám, myslím, že to je snad moje poprvé v rádiu, tak doufám, že vám to neskazím, jak že jsem docela mám trému na poprvé v rádiu. Tak, tak vy jste zkušený řečník. Paní Bačo, očekávání. Takže jdeme rovnou k tomu, kvůli čemu jsme se domlouvali. Jak jistě víte, vy jste měl den před námi soudní jednání a to bylo odročený. Z čeho jste byl obviněn? Když to vezmu nějakým jakoby lidským slovem, co se vlastně stalo, tak je to vlastně tak, že vláda se pravděpodobně, nebo režim se pravděpodobně snažil něco na mě najít. Oni se snaží i v jiných trestních řízeních. A to, co si vybrali, je část z jednoho z mých pravidelných nedělních vysílání. To pravidelné nedělní živé vysílání jsem dělal v listopadu, někdy v polovině listopadu. A mělo 2 hodiny 50 minut. A tak, jak víte určitě sám, když člověk mluví 2 hodiny 50 minut v kuse, je to spousta slov, je to spousta myšlenek, je to spousta vlastně jakoby nějakého mluveného textu. A co udělala státní zástupkyně, nebo co udělala policie ze státním zástupkyní, tak oni vytrhli z kontextu část z toho, co jsem říkal. V podstatě jedna z věcí, o kterých jsem mluvil, bylo varování před nákupem letadel F-35, které považuji opravdu za jedno z největších nebezpečí pro naši republiku, protože k tomu se určitě dostaneme, se jedná o nosiče nukleárních zbraní. Ano, ano. A komentoval jsem tam tadyhle tu záležitost, to moje komentování téhle záležitosti mělo asi 17 minut. No tak, jak jsem to komentoval, tak jsem o tom mluvil, skládal jsem v podstatě nějaké možnosti, co znamená, co vlastně vláda tím sleduje, co o tom říkají odborníci, proč vlastně bychom měli nakupovat ty letadla, že to je vlastně výměna za Gripeny a proč je měníme za Gripeny. A součástí tady toho vlastně jsem řekl, že pokud vláda sleduje tenhle ten cíl nakoupit tyhle ty letadla, takže vlastně to, co mi z toho vyplývá, je, že budou určený k tomu, aby byly použitý v případném útoku na Rusko. A taky jsem řekl, že ty letadla nejsou primárně určený k obraně, obzvlášť když by měly nést jaderný hlavice, protože jadernýma hlavicema se opravdu nedělá obrana, ale ty jsou určený pouze k útoku, protože kdyby jsme bránili jadernou hlavici nad vlastním územím, tak bychom si ho zamořili. No a to, co se stalo, tak policie to vzala, vytrhli to z kontextu, novináři z toho udělali senzaci, vytrhli 1-2 věty, překroutili je samozřejmě, přidali tam nějaký slovíčka, odebrali nějaký slovíčka. No a média, nejenom v České republice, ale když jsem byl tady doma v Srbsku, tak tady to, protože bydlím v Srbsku poslední rok, odkud pochází moje manželka, a jsme tady kvůli tomu, že její matka je nemocná, takže jsme se přestěhovali po 10 letech, co jsme byli spolu v Česku, jak jsme se přestěhovali po 9, tak jsme se přestěhovali do Srbska. Tak je tady v Srbsku v novinách píšou, že Vrábel prostě vyřknul poplašnou zprávu, že Česko bude útočit na Rusko jadernýma zbraněma. Takže to je to, co z toho udělali novináři. Samozřejmě ta snaha médií, vlastně celého toho režimu, ze strany médií je to udělat z Vrábela ještě většího idiota, než se jim povedlo, což už se jim teda povedlo za ten půl rok docela dost. A ze strany toho, řekněme, výkonného aparátu moci, tak tam je ta snaha Vrábela umlčet, po případě nejlépe poslat za mříže. O což se teda taky v průběhu tady toho pokusili, protože po demonstraci, kterou jsme dělali 21. ledna na Václavském náměstí, a potom jsme šli průvodem před českou vládu, před úřad vlády, kde jsme ještě měli nějaké projevy a po cestě pravděpodobně asi víte, že jsem byl politý nějakým mladým Ukrajincem, nebo rádoby Ukrajincem barvami asi 10 litry žluté a modré barvy, tak potom, když vlastně skončili ty projevy před úřadem vlády, tak jsme se loučili s lidma, to většinou probíhá velmi přátelsky, fotky, zdravení se, líbání, objímání, třesení rukou,
No a když už jsme třásli těmi posledními rukami, tak přišla policistka, že mě tam potřebujou, abych se jim vyjádřil k tomu poliky, tak jsem jí slušně, nejdřív slušně, potom jí slušně poslal, ať chvilku počká, že lidi jsou důležitější než policie. No a když jsme se doloučili skoro ze všema, tak mě tam vzali, začali mě tam fotit a mezi tím přišli tři v civilu s takovou páskou na ruce, vytáhli oznak a řekli, půjdete s námi. Posadili mě do auta, odvezli mě a na služebně jsem se potom v tom dokumentu, který k tomu byl, dočetl, že vlastně důvodem mého zadržení je podezření z útěku do zahraničí, to znamená, to je jeden ze třech důvodů k uvalení vazby, takže to bylo samozřejmě připravené i na to, abych se dostal do vazby, abych už se z vězení nedostal, abych se z vazby nedostal, takže k umlčení, ale nejenom k umlčení, ale podle mého názoru to bylo připravené i k zavření do vězení. A to, jak to zní, jak to státní zástupkyně napsala v obvinění přímo, když se dostanu, tohle jsem se snažil vysvětlit, jak to vypadá lidským slovem, ale tak, jak je to napsané úředně, tak v podstatě je to klasický trestní řízení, kde došlo k obvinění, k nějakým těm krokům a později k obvinění a to obvinění zní, dostal jsem teda taky návrh trestu, tak jako vy, pane Kapale, jsem taky dostal návrh trestu. Ten návrh trestu byl 6 měsíců odnětí svobody s 2letým odkladem a podmínečným a to s tím samozřejmě nesouhlasím, protože jsem absolutně nevinný a u soudu to obvinění zní, že jsem řekl, tak je tam těch pár vět, který jsem řekl, vytržený z kontextu, čímž jsem způsobil strach blíže neurčenému počtu mých podporovatelů z války mezi Českou republikou a Ruskou federací na základě kroku vlády České republiky, čímž jsem se měl dopustit trestného činu šíření poplašné zprávy. Je tam ještě uvedený, že vlastně toho strachu z války, který jsem měl způsobit, jsem se dopustil tím, že jsem šířil smyšlenou informaci burcujícího charakteru. Takhle to tam je napsané. Smyšlenou šířením této smyšlené informace burcujícího charakteru se dopustil způsobení strachu, blíže neurčenému počtu a tak dál z války. Takže v podstatě to, z čeho mě viní, že v mém proslovu jsem řekl něco, čím jsem způsobil strach z války nějakému počtu lidí a že to, co jsem řekl, že je smyšlená informace burcujícího charakteru. Já nevím, nakolik je to smyšlený, faktem tedy je, že já jsem tady měl a mám tady vojenské odborníky, o kterých jsme se o tom bavili a jsou to bývalí vojáci a dva z nich, teď už tady je jenom jeden, tak potvrdili, že opravdu na ty F-35 lze namontovat i rakety s jadernou hlavicí, nicméně oba dva tvrdili, že se tam dá používat i konvenční výzbroje. Že to není pouze na jaderné, ale i konvenční výzbroj. A co si budem povídat, i já jsem se tady vyjádřil už v rádiu, že nechápu, proč kupujeme tak drahé letadla, když máme tady Gripeny navíc, když nám Švédové nabízeli ten pronájem, pozdější odkup za velmi výhodnější ceny, tak to nechápu, proč to se je tohleto poplašná zpráva. Takže z toho mi vyplývá jediné, stejně jako v tom našem případě, potřebuji vás umlčet. Potřebuji vás umlčet. Jestli ještě můžu, pane Kapale, tady k těm letadlům, protože pro mě je důležitý, aby tohle zaznělo v tom veřejném prostoru, proto jsem taky o tom mluvil a jsem rád, že to dostalo takovýhle pozornosti. To, co jsem říkal, vlastně jsem nikdy netvrdil, že se tam dají dát jenom nukleární zbraně, to vůbec ne, ani jsem netvrdil, že budeme útočit na Rusko jadernými zbraněmi. Řekl jsem, že pokud vláda chce tyhle ty letadla F-35 vyměnit za Gripeny, tak vlastně ty Gripeny jsou lehký, jsou levný, jsou to v podstatě bojový stíhačky, které jsou i určený k obraně a jsou vhodný k obraně. Ano, kdežto letadla F-35, to jsou těžký, poměrně bojový letadla, nejsou to ani stíhačky jako takový, když se o nich mluví jako o stíhačkách, ale jsou to těžký, nejsou tak dobře manevrovatelný a jsou primárně určený k tomu, aby doručovali nálože skrze silnou protiletadlovou obranu, protože mají tu technologii stealth, neviditelný. A to, co jsem říkal, je vlastně v tom mém videu, že
tak jak to vnímám, tak se jedná o výměnu Gripenů za F-35. A spekuloval jsem nad tím, proč vlastně jakoby vláda může chtít vyměnit tadyhle ty F-35 za Gripeny. A tak jak tomu rozumím, tak nevidím žádný jiný důvod, protože ty F-35 jsou těžší, jsou pomalejší, nejsou určený k obraně primárně, musí se předělat letiště, musí se sem přivést z Ameriky personál, který to tady bude ošetřovat ty letadla, který bude trénovat piloty. Provoz je 3,5x dražší než na ty Gripeny, takže má to spoustu nevýhod a jedinou výhodu, kterou jsem viděl, je, že to dokáže nést právě tyhle ty nukleární nálože, ty B-61. A proto jsem spekuloval nad tím, proč to vlastně vláda chce nakoupit, když to není výhodnější. Jediný, v čem je to výhodnější, je to v tom, že by to mohlo nést ty jaderný nálože. No tak mi z toho vyšlo, že pravděpodobně vláda chce nakoupit tyhle letadla proto, aby Česká republika disponovala tou možností mít tyhle ty jaderný nálože. To je to, co jsem říkal v tom videu a to je to vlastně, z čeho jsem obviněný. A přitom jsem řekl, že pokud tedy vláda chce tyhle ty jaderný nálože mít, možnost montovat na letadla, no tak je nebude používat k obraně, ale bude používat k útoku, pokud je bude mít a bude chtít použít, tak je bude používat k útoku. A z toho mi jediný vychází, že pokud vláda chce nakoupit tyhle letadla, tak je chce, tak chce útočit na Rusko jadernými zbraněmi. A pokud to vláda udělá, tak se stane to a to a to a komentoval jsem to dál. Jo? To prostě to přemýšlení nad tím mělo 17 minut, takže to bylo opravdu spekulování nad tím, co se může dít, to nebyla žádná poplašná zpráva. A chtěl bych tady jenom říct to, čím jsem se hájil u soudu a neříkám to kvůli tomu, že bych potřeboval hájit sebe, ale potřebuju, aby lidi věděli, proč se o tom bavíme a o co jde. Scott Ritter, který je zbrojním inspektorem Organizace spojených národů, to znamená odborníkem na slovo vzatým a mimo jiné je taky důstojníkem námořní pěchoty armády Spojených států, tak ten pár dní před tím mojím inkriminovaným videem měl na pořadu Zákony bohatství Tomáše Lukavce na popud předsedy PRO a doktora práv Jindřicha Reichla, tak měli právě ve třech takový pořad. A v tom pořadu právě Scott Ritter vysvětloval, proč Jindřich Reichl se ho ptal na tyhle ty letadla, proč je kupujeme. A ten pan Scott Ritter vysvětloval, že podle doktríny NATO tohle letadlo F-35A je považovaný za nosič, potenciální nosič nukleárních zbraní. A je na něj takhle pohlíženo podle té doktríny. A je na něj pohlíženo takhle nejenom v doktríně NATO, ale je na něj takhle pohlíženo i z pohledu nepřítele, z pohledu Ruska. To znamená, tak jak on vysvětluje, v okamžiku, kdyby Česká republika nakoupila tahle ta letadla, tak ta letadla budou okamžitě zaměřená ekvivalentně z ruské strany. To znamená, jestli to můžu tak nějak říct, jak to chápu svýma slovama, že v okamžiku, kdy my nakoupíme potenciální nosiče nukleárních zbraní, no tak nás ruská strana zaměří nějakými zbraňovými systémy, které budou schopné zničit tadyhle ty systémy a samozřejmě k tomu může použít také nukleární nějaké zbraně, kterými nás zamíří, protože by to bylo ekvivalentní. To je první, co říká Scott Ritter. A druhá věc, kterou on vysvětluje v tom videu, který jsem vlastně, jakoby ty jeho informace jsem parafrázoval, protože samozřejmě nejsem odborník na vojenství, takže pakliže je tady někdo jako zbrojní inspektor OSN, tak si nechám poradit. No a to, co on tvrdí, je, že Rusové vlastně dřív už Sověti a teďkon Rusové, že to vždycky kritizovali a že kritizovali ty věci na to, že vlastně třeba Německo není nukleární velmoc, ani nemůže být, pokud vím, podle mezinárodní dohod kvůli válce druhé světové, ale má tornáda, má letadla, která jsou také potenciálním nosičem těch jaderných náloží. Nevím, jestli B-61 jako ta F-35A nebo nějaký jiný, ale prostě má to potenciál, aby to mohlo nosit jaderný hlavice a stejně tak Turkové. Turecko má taky takovýhle letadla, který můžou nést jaderný nálože. A pan Scott Ritter tvrdí, že v okamžiku, kdyby došlo k válce, tak by NATO požadovalo po těchhleckých zemích, které mají ty potenciální nosiče nukleárních zbraní, aby Spojené státy dodali, protože NATO je nevlastní, ale Spojené státy je vlastní ty nukleární hlavice, aby jim dodalo Německu, Turecku a případně Česku, aby dodalo těmhleckým zemím ty nukleární hlavice a aby tyhle ty země byly zapojené do té války v té nukleární roli. A pakliže by propukla ta válka na té nukleární úrovni, tak právě tyhle ty letadla by měly doručovat potom
tyhle ty jaderné nálože. A to je to, co tvrdí Scott Ritter, tady veřejně v českém éteru, v českém prostoru to tvrdil, je to expert, je to voják, je to zbrojní inspektor OSN, nemám důvod mu nevěřit. A tohle je vlastně to, co jsem opakoval a před čím jsem varoval. A Scott Ritter jde tak daleko v tom svém projevu, že říká, že nazdar Češi, máte krásnou Prahu, že kulturní město, plný památek, mysleli jste na to, když jste kupovali tyhle letadla? Ne, rozhodli jste se hrát stupidní hry a když hrajete stupidní hry, vyhrajete stupidní výhry a mluví prostě o tom, že v takovém případě se může stát velice jednoduše, že prostě Praha zmizí. A to je ten důvod, proč jsem mluvil o těch letadlech a to je taky to, čím jsem se hájil u soudu, to je to, o čem jsem mluvil před soudem na demonstraci, to je to, co jsem se snažil říct do České televize, do Primy a do všech médiích a vlastně mým cílem je, aby ta osvěta tadyhle o tom nebezpečí těch zbraní tady byla, aby Česká republika se tomu vyhnula, abychom za žádnou cenu nenakupovali letadla, která by z nás potenciálně udělala nukleární velmoc. Tak já nejsem taky vojenský odborník, na to tady máme hosty naše, ale co mě zarazilo, vy jste stíhaný za šíření poplašné zprávy. Tak mi, pane Vrábele, vysvětlete, jak je možné, že jsem se nikde v mainstreamu, a čtu ho pozorně, nedočetl o tom, že by měl být stíhán za šíření poplašné zprávy pan docent Fléger, který v době covidového šílenství vykřikoval do televizí a do rozhlasů, ne u nás, ale do mainstreamových, že díky tomu covidu budou v Česku, pokud se nebudeme očkovat všichni, takže budou ležet mrazáky na ulicích, že to normální márnice nepoberou, že budou ležet mrtví na ulicích. Jo, tohle to říkal několikrát a přitom jsem nezaregistroval, nic z toho se nestalo samozřejmě, jediný náznak toho, že by tento člověk byl za šíření poplašné zprávy nějakým způsobem stíhán. Pane Vrábele, nezdá se vám to podivné? Není něco schnilého ve státě dánském? Nevím, jak ve státě dánském, ale v České republice určitě. A to, co jsem jakoby se snažil říct, mimochodem teda tímhleckým jsem argumentoval u soudu taky, ne v případě pana Flégra, ale v případě pana Fialy a v případě pana Karla Řehky a na oba dva jsem podal taky podnět na prošetření, jestli se nedopustili trestného činu, tak jak se tomu říká zkráceně TO, trestní oznámení. A podal jsem to právě té paní státní zástupkyni Kateřině Kandové, která mě obžalovala, aby to byla přesně ona, která to musí dozorovat, aby to byla ona, která bude zodpovědná za to, že řekne, že pan Fiala se dopustil nebo nedopustil trestního činu o šíření poplašné zprávy a Karel Řehka, který šel mnohem dál v těch vyjádřeních na člen generálního štábu armády České republiky. Ale k tomu schnilému v našem státě, abych vám odpověděl, co si o to myslím. Když jsem nad tím přemýšlel, taky jsem to několikrát říkal, jaký je rozdíl vlastně mezi mafií a státem. Mafie je nějaká struktura, která má svého kmotra, má nějakou strukturu hierarchii, má vlastně, dělá to, že vybírá výpalný od podnikatelů, od hospodských, má nějakou ozbrojenou strukturu, která prostě chrání celou tu mafii, tu rodinu a platí tam nějaký pravidla. A ta pravidla, když někdo je součástí té rodiny, té mafie, tak je prostě chráněný těmi pravidly. A ten, kdo není součástí té mafie, tak ten chráněný není a pak, když dojde ke konfliktu toho někoho, kdo je v té mafii a kdo není, tak samozřejmě ta mafie chrání toho svého člena, řekněme. To znamená, ta pravidla platí jenom pro ty lidi, kteří políbí prsten. Kdežto stát má taky vůdce svýho, má taky hierarchii, strukturu, taky od podnikatelů vybírá výpalný, teda formou daní, nebo tak nějak, to je celkem fuk. Má taky ozbrojené složky, to znamená, když ta pravidla, která platí v tom státě, někdo nedodržuje, tak si ho podají. Ale ten rozdíl je v tom, že vlastně ve státu platí pravidla pro každého stejně. To je to, co jsme vytvořili jako právní stát. To znamená, nejsme divoký západ, že by si každý dělal, co chce, ale prostě jsme tady udělali nějaký konsenzus, nějaký status quo. Dohodli jsme se na tom, co platí, co neplatí, co můžeme dělat, co nemůžeme dělat a platí to pro každého. A to je právní stát. Problém je v tom, když se najednou v tom právním státu stane,
že někdo si tam vytvoří uvnitř toho státu nějakou strukturu a kdo je součástí té struktury, tak je ochráněný a pro něj platí pravidla té struktury a kdo není v té struktuře, tak ochráněný není a potom, když má konflikt někdo, kdo je v té struktuře a kdo není, tak jednoznačně potom ta struktura chrání toho člověka, kdo políbil prsten. A obávám se, že v naší zemi to skutečně je tak, že kdo políbil prsten pětikolky, tak je chráněný a může říkat, co chce. A ten, kdo není v téhle struktuře, tak ten je likvidovaný tou ozbrojenou skupinou tady té mafie. Jestli jsem se vyjádřil dostatečně jasně. My jsme už měli v minulém režimu, jsme označovali taky vládu, nebo ne taky, to nemůžu říct, ale označovali jsme tu vládu, že byla zločinná, že byla kriminální a z mého pohledu je možná na čase začít přemýšlet nad tím, jakým způsobem funguje naše vláda. Já to řeknu úplně jedním slovem. Současná vláda je novodobá národní fronta třetího tisíciletí. Jo? To, co bylo dřív Národní fronta, tak teď to je pětikolka v podstatě. Ale zajímala by mě ještě jedna otázka, co se týče tohodle toho. Já si pamatuju, že nemluvím o panu Řehkovi, ten jasně řekl náčelníku generálního štábu, že se Češi musí připravit na velkou válku. Ale co říkáte tomu, že i v mainstreamových médiích se dříve při potom vypuknutí konfliktu rusko-ukrajinském vyjadřovala paní Langšádlová, vyjadřovala paní Černochová, ministryně obrany, a třeba paní Langšádlová řekla, že by se neváhala používat jaderné zbraně. Ale nic se neděje. Právě proto, že políbila prsten, jak jste správně řekl. Takže co můžou dělat lidi? Ale vraťme se teďka trošku zpátky. Vy jste byl svolavatelem největší demonstrace od listopadu 1989, protože nepočítám ty placené demonstrace milionů chvílek. Spousta lidí mi říkala, že tam dostali zaplaceno a já nevím, co ještě, nebo zadarmo dopravu, aby se podívali do Prahy. Bylo to něco úžasného. Já jsem to hrozně podporoval, sledoval jsem to celý. Bylo to něco úžasného. Pane Vrábele, proč ale potom došlo k tomu rozkolu vás s panem Havlem, který jste potom propírali veřejně na internetu, na YouTube? Protože v podstatě mě to připadalo jako znevážení všech těch, tam bylo asi 140 tisíců lidí. Nešlo to vyřešit nějak jinak, aby se to nedostávalo takhle veřejně? Já nejsem přítelem toho, aby se pralo špinavý prádlo na veřejnosti. Mě to trochu vadilo, proto o tom mluvím. Tak víte co, nejvíc komu to asi vadilo je mě. To vám řeknu naprosto upřímně a velkou radost z toho opravdu nemám. To bychom tady mohli mluvit prostě dlouho a dlouho. Pro mě jako připadá, že to není úplně jako důležitý se v tom hrabat zpětně, ale mě to samozřejmě líto je. Byl jsem postavený do takové situace, že v podstatě, kdybych mlčel, tak by se stalo během dvou dnů to, protože už byly zorganizované skupiny politické a už byly zorganizované skupiny odborníků, že by tu celou aktivitu převzala určitá politická skupina, kterou zastupoval v tu chvíli, řekněme, pan Jan Skalický, který byl na vyjednávání té politické skupiny Řípu. Ty politici z Řípu, to znamená ta vlastenecká scéna, která se scházela, která už je taky teda rozpadla, tak ty to netušili, že tam dochází k takovýhlemu obratu a pan Havel, ten byl domluvený právě s těmi odborníky, s panem Štěpánem, který s ním udělal to video, že podporuje pana Jiřího Havla, a mezi tím už bylo domluvené setkání, o kterém jsem nevěděl, o kterém jsem se dozvěděl právě od jednoho z těch členů. Na tom setkání taky vystoupil pan Jakub Olbert, který přišel s tím, že přišel z parlamentu, že má spoustu peněz na to, aby Česká republika na prvním místě se stala sponzorovanou skupinou, kde budou ty politici vystupovat a odborníci v čele s panem Havlem, a že má jedinou podmínku, že musí být odstraněný Ladislav Vrábel. To znamená, to, co jsem říkal lidem, to je jenom jedna z těch věcí. A to, co jsem říkal lidem,
Jak jsem se jim to snažil vysvětlit, že prostě když jsme udělali tadyhle tu demonstraci, a není to samozřejmě moje demonstrace, dělali jsme to společně všichni se všema těma politickýma stranama, s odborníkama, a skutečně to tak je, že před tou demonstrací tak jsem měl schůzku s panem Štěpánem, s panem Noveským, byla u toho moje manželka samozřejmě, ta chodí všude se mnou, byla u toho Ivanka Nová, právnička a moderátorka té demonstrace, Jirka Havel, taky člověk, který se mnou spoluorganizoval tu demonstraci. On pomáhal především s reklamou, mluvil s lidma a dělal ty internetové věci, jako že natáčel reklamy a staral se o webové stránky. Ale tam bylo mnohem víc lidí, kteří spolupracovali, kteří byli spoluorganizátory. Jo, to prostě lidi to špatně pochopili, že jsme to byli my dva, kteří to jakoby udělali spolu. To takhle úplně přesně nebylo. Ale my jsme měli schůzku jak s panem Štěpánem, s panem Noveským, tak jsem měl další, nebo možná ještě ten samý den, schůzku s Jindřichem Rejchlem, s Janou Hamplovou. A domluval jsem se s těma lidma na tom, co vyhlásíme, jak si to budeme představovat, kudy půjdeme dál. Takže z mojí strany to byla snaha o spolupráci. Ale to, co se stalo v okamžiku, kdy jsme tam nastoupili na to pódium, byli jsme tam všichni a bylo tam prostě ta spousta lidí, tak pro mě to bylo skvělý, těšil jsem se, že budeme pokračovat dál, protože pro mě byl tím ústředním bodem a je pořád tím ústředním bodem Plán Česká republika na prvním místě, ale to, co jsem si všimnul, že politici, kteří tam byli, tak jim tam proběhly takový ty, znáte toho strýčka z Krblíka, jak mu tam vždycky problesknou ty dolary ve očích, tak jak viděli ty lidi, tak jim tam prostě probleskly ty možnosti, jak to politicky zobchodovat. A od té doby prostě to byl jeden útok za druhým na to, která politická strana by chtěla zobchodovat ten plný Václavák. A dneska, když se podíváte na to, co se děje dneska, tak to nepřestalo. A ten nejchytřejší z nich, a to jsem vlastně říkal celou dobu, že jsem se snažil tak chválit a podporovat Jindřicha Rejchla, protože mi připadal, že to je opravdu inteligentní člověk a schopný. No tak vidíte, že to je právě on, kdo to dokázal nakonec zobchodovat politicky. A dneska on dělá na tom Václaváku vlastně demonstraci, která bude obrovská určitě, a podařilo se mu udělat přesně to, před čím jsem varoval, co jsem nechtěl, že jedna politická strana ukradne ten Václavák pro sebe. Jo, to je to, co se prostě, to, co se podařilo panu Rejchlovi dost neetickým způsobem. Dneska už to říct můžu, protože už jsou všichni rozhodnutí, že na tu demonstraci jedou, co mě si týče, tak ji taky podporuju a snažím se říkat lidem, aby tam jeli. Dneska už nikoho neovlivním, aby tam nejel, ale tohle to je to, co se stalo, a to je to, před čím jsem varoval, když jsme spolu mluvili s Jirkou Havlem před, jsme si psali teď trošku e-maily před pár dny, protože prostě jsem měl tendenci s ním nějaký věci řešit a to mám vždycky tendenci se s každým udobřovat, tak jsme právě i tadyhle na to téma se dostali a vidíme to oba dva přesně stejně, že vlastně nakonec se to podařilo tomu Jindrovi Rejchlovi. A to, co mě se týče, proč jsem dělal tyhle ty věci, proč jsem se vyjadřoval třeba, proč jsem třeba jakoby nenechal toho Jirku Havla, tak to bylo z toho důvodu, že kdybych se otevřeně nepostavil tady proti tomu, tak by vznikla skupina takováhle, která by byla řízená, jak říkám, těmi politiky, a oni by řídili ten projekt Česká republika na prvním místě. A to jsem nechtěl, protože ten plán Česká republika na prvním místě je udělaný pro národ, pro lidi a pro tuhle republiku a nemá patřit žádné politické straně. Nedávno byl tady u mě v rádiu hostem pan Jindřich Rejchl a byl tady opakovaně a na toho jsem se ho právě ptal, že dělá tu demonstraci 11. března, kterou taky podporuji, za chvilku řeknu proč, tak jako z politické stranického hlediska on se mi tady tušoval a říkal to tady několikrát, že to je podle jeho názoru nadstranická nebo nestranická demonstrace, že to je pro lidi, že tam nebudou vystupovat žádní politici, ale že ten, ty vystupující, že to budou normální lidi, odborníci, já nevím, co ještě. A takže on se tady dušoval, že to nebere jako politicko, jako demonstraci jedné politické strany. Tohle mi říkal tady u mě v rádiu, posluchači si to můžou najít v archivu a dají mi zapravdu, že to tady prohlašoval pan Jindřich Rejchl. Ano, ne, pane Kapale, teďko mám kamaráda, který psal právě stížnost na pana Rakušana, že byl teďko na té demonstraci, kde vlály vlajky Azovu a pravýho sektoru. Ano, ano. A pan Rakušan mu na to odpověděl, že tam nebyl jako ministr vnitra, ale že tam byl jako obyčejný občan. Tak myslím, že tadyhle to vystihuje úplně přesně
to, co řekl pan Reichl. Oni oznámili, víte co, když to oznámil Jindra Reichl 2.2., když oznámil, že bude společná demonstrace, tak oznámil, že to bude demonstrace společná vlasteneckých stran, že je čas zakopat válečnou sekiru, že je potřeba spojit všechny, že není důležitý, kdo má jakou vlajku, to jsou jeho slova tohleto. A ve mně zaplesalo srdce, protože celý podzim, když my jsme dělali demonstraci Česká republika na prvním místě, tak on byl pozvaný na každou demonstraci a on to odmítal a veřejně říkal, že demonstrace nemají smysl. Nám samozřejmě kvůli tomu chodili lidi míň a samozřejmě díky tomu se začalo drolit to společný úsilí. No a když v únoru, vlastně začátkem února oznámil, že teda bude společná demonstrace, tak jsem to kvitoval a oznámil jsem našim jako podporovatelům a lidem jsem oznámil, že teda ruším naše všechny akce, co jsme měli na březen. Měli jsme mít demonstrace po celé republice v krajských městech a městech. Oznámil jsem, že teda je rušíme a že budeme podporovat demonstraci 11.3., protože se má jednat o společnou demonstraci. A byl jsem za to rád. Jenže po týdnu potom Jindra Reichl oznámil, že bude tisková konference, kde oznámí, co a jak bude na té demonstraci. A už na té pozvánce, na tu tiskovou konferenci, tak bylo pětkrát napsáno pro a jednou Charta 22. Tak jsem si říkal, sakra, sakra. No a když jsem se potom podíval na tu tiskovou konferenci, tak tam sedělo, nevím, 5 nebo 6 politiků ze strany pro. Každý z nich měl před sebou cedulku pro a řekli, že to je vyjádření jejich politické strany. Následně zakázali vlajky všech politických stran, ale vystupovat tam bude samozřejmě předseda politické strany pro. Místo předseda bude moderovat tu demonstraci a jsou tam zakázané vlajky ostatních politických stran. To znamená, za mě to, že to bylo oznámené jako společná demonstrace a my jsme začali propagovat tady tu demonstraci jako společnou. Spousty lidí to začali na veřejných sítích propagovat, protože říkali, je konečně společná demonstrace, na to jsme čekali, protože spousta lidí nesla opravdu nelibě, že ten listopad, prosinec se nes v tom, že Jindra Reichl, který byl významnou postavou na těch našich společných demonstracích, vlastně říkal, že demonstrace nemají smysl a že to vlastně bojkotoval, tak najednou lidi říkali, že konečně se domluvili, konečně se spojili, to je super, začali to propagovat, no a týden na to jsme se doslechli, že to teda bude jenom demonstrace jedné politické strany a ty ostatní politické strany tam mají zakázáno přinést dokonce i vlajky, a to ne na pódium, ale do publika. To znamená, za mě tohleto je opravdu podvod na lidech, tu demonstraci podporuju, ale ne proto, že bych chtěl podporovat politickou stranu pro, protože u mě kymleckým politická strana skončila. Ale protože od začátku říkám, že je potřeba sjednocovat ligy a to ne z toho důvodu, aby prostě byla úspěšná demonstrace na Václavském náměstí, ale aby jsme vyprovokovali vlastně nepokoje v zemi, aby jsme vyprovokovali to, že ligy začnou brát moc ve velkým do svých rukou a že konečně zavládne opravdu demokracie, vláda lidu a ne to, co máme dneska, takže co mě se týče, tak samozřejmě podporuju to proto, že podporuju demokracie a priori, aby demonstrace byly, aby lidi chodili ve velkým do ulic, ale co se týče pana Reichla a to, co udělal, tak za to se stydím, za to, že jsem mu takhle jakoby veřejně v září a v říjnu, že jsem mu takhle jakoby hodně podporoval, no a nejenom v září a v říjnu, celý jaro a celý léto, dokonce jsem se mu snažil domluvat koalice, jezdil jsem na jednom jeho stranickým mítingu jsem byl jako host, takže to je mi líto, že prostě udělal něco takového, za to se prostě stydím. Tak zaprvé já si neumím představit, jak může někdo zakázat svobodnému člověku v České republice na jakýkoliv meeting přinést jakoukoliv vlajku neodporující našim zákonům. Jo, to si neumím představit, jak to můžou zakazovat. Já kdybych byl mladý, takže já už se ve svém věku nechci zúčastňovat žádných demonstrací, protože to pro mě je fyzicky velmi náročný. A radši tady apeluju na lidi z tohohle toho místa z rádia. Tak ale bych si tam na truc vzal nějakou vlajku politické strany, protože ten pan Reichl nemá vůbec žádné právo na to, aby někomu něco zakazoval. Tak, slyšíme se, pane Brábele? Tak, vypadlo nám spojení. Já zkusím znova obnovit spojení. Protože to vypadlo. Tak, už se to obnovilo.
Ono to na chvilku vypadlo. Už se slyšíme. Vypadlo, už jsme tady zase. Ano, tak já jsem tady říkal, já nevím, jestli jste to slyšel, že nikdo nemá právo zakazovat nikomu nosit žádné vlajky na jakékoliv demonstraci. Na to pan Mrechl je právník, tak to jistě musí vidět líp než já. Takže to spíš bylo jenom takové deklarativní prohlášení, než aby to bylo vůbec za prvé právně a za druhé fyzicky vymahatelné. To je přesně, to jste řekl, přesně jste uhodil hřebíček na hlavičku, protože co mě se týče, tak to samozřejmě vidím převážně z pohledu pořadatele demonstrací. To je takový jako bývalý gastronom, když přijdu do restaurace, tak se dívám, jak vypadá a funguje ta restaurace, tak stejně to vidím i z demonstrací, protože to dělám už nějakou dobu. To znamená, co mě se týče jako pořadatel demonstrací, vím, že když mluvím s panem majorem Kolářem před každou demonstrací, tak mě upozorňuje na to, že nemůžeme zakázat nikomu přinést žádný transparent, žádnou vlajku, protože každý má svobodné právo, aby naše ochranka, aby naše pořadatelé prostě nikomu nezakazovali takovéhle věci. A samozřejmě takovou věc bych nikdy neudělal, taky jsem to nikdy neudělal. A to ani v případě, když k nám chodili lidi a křičeli sláva Ukrajině a nosili ukrajinský vlajky, tak samozřejmě jsem to nesl z nelibostí, ale snažil jsem se tu věc vždycky hasit na těch menších demonstracích tím, že jsem se snažil vysvětlit, že my proti Ukrajincům jako lidem a priori nemáme s nima žádný problém, že jsou to lidi jako my, ale samozřejmě ten nacismus, který se rozvinul na Ukrajině ve velký míře, tak ten samozřejmě je věcí špatnou. Takže tam je prostě potřeba rozlišovat mezi tím, jaký vlajky člověk donese, a tam samozřejmě, když někdo donese vlajku s hákovým křížem, nebo vlajku praporu Azov, nebo Pravého sektoru, no tak tam samozřejmě budu požadovat po policii, aby ten člověk byl nějakým způsobem konfrontovaný policií, aby tam prostě nešířil nějaké to, řekněme, uskupení propagující fašismus nebo nacismus, ale pak, když někdo donese vlajku KSČM, což se chystá udělat paní Kateřina Konečná na tu demonstraci, a o to je mi ještě víc sympatická, že ji mám opravdu rád, ale o to je mi ještě víc sympatická, že je takováhle rebelka, no tak to podporuju a to jsem lidem taky řekl, ať donesou vlajky tak, jak to cítí, protože základem nebo tím základním principem mého přesvědčení je svoboda. No, takže myslím si, že takhle to je, ale to, co je nejdůležitější, je, že prostě pro mě byl tam ten šok, že vlastně to bylo vyhlášené jako společná demonstrace vlasteneckých stran a jakmile to lidi začali propagovat, ono se to tváří jako celonárodní setkání, vůbec to nevypadá propagačně jako politická strana pro, takže se to schovává, jo, stejně tak jako dneska Jindra Reichl dal na Facebook fotku pana profesora Staňka, za kterým byl na Slovensku, s tím, že určitě víte, proč jsem byl na Slovensku, a nenapsal tam, že si tam jel pro videohovor s panem Staňkem, že byl domluvený na videohovoru, ale prezentuje to tak, jako že pan Staněk přijde na Václavák. To jsou takový ty věci, které prostě z mýho pohledu jsou opravdu neetický a nemorální. A stejně tak to bylo s tím, že se bude spojovat ta vlastenecká scéna a týden potom najednou tam žádné politické strany nebudou na pódiu. Nebudou žádné politické strany. Jenom politická strana pro. Ale politická strana pro, samozřejmě to nejsou politici, stejně tak jako pan Rakušan, když byl na té demonstraci, tak tam nebyl jako ministr vnitra, ale jako obyčejný člověk, tak pan doktor Vacek a pan doktor Reichl na té demonstraci jako dvě hlavní hvězdy, samozřejmě nebudou jako politici pro, ale budou tam jako úplně obyčejní občané. Tak já se teď vrátím k tomu slibovanému, že se vyjádřím k té demonstraci. Já podporuji demonstraci 11.3. veřejně, řekl jsem to i panu doktoru Reichovi tady v rádiu, protože nic jiného nežli masové demonstrace v dnešní situaci po třech prohraných volbách, protože my jsme jako národ, teď nemyslím, prosím vás, ty, kteří volili správně v těch třech volbách jdoucích po sobě, ale většina jsme zklamali, protože jinak bychom nemohli mít od prezidenta přes premiéra a senát tyhle ty stejný lidi, a většinou to byli bývalí komunisté, to taky nikdo neví, jo? Nebo moc lidí to neví, že i Fiala byl komunista. Takže jediná zbraně je masové demonstrace, proto to podporuju. Na druhou stranu, a já to teďka řeknu, i když bych správně neměl, bylo jednání s panem Reichlem,
že nebude právě kvůli tomu sjednocování, proto tady pan Reichl u mě byl, proto jste tady u mě i vy, protože já Svobodné rádio chce sjednotit něco, co udělala pětikolka, tak to chci udělat, nebo bych si přál, aby se to stalo i na té opoziční alternativní scéně. To máme stejný cíl. Tak já podporoval i vaše demonstrace všechny. Tak, jo, to je dobře. Tak teďka nevím, co jsem to chtěl říct. Tak, jo, měl, takhle, že tady bylo, že už vím, v rámci spojování. Tak bylo jednání, že nebude útočit žádná politická strana na pana Reichla a pan Reichl nebude útočit na opoziční politické strany. Ta opoziční strana, obě dvě opoziční strany, jak ANO, tak SPD, protože jiní tady nejsou, a tak to dodržovali. Pan Reichl to dodržoval pouze, co se týče ANO, tuto dohodu, ale co se týče SPD, tak na ně zase útočil. A až tady pana Reichla po té demonstrace pozvu, tak já mu to taky řeknu do očí, nebo ne do očí, ale do uší, že ten slib, který dal, a já znám i jména, které na té schůzce byly, takže to nedodržel a já nemám rád lidi, kteří nedrží slovo. Hmm. To, co se dá dělat, no, to vám rozumím, taky to nemám rád, co mě se týče, tak dokonce ani nemám rád lidi, kteří lžou a snažím se nelhat, protože to považuji za věc, která je vlastně jakoby špatná pro, nejenom pro toho člověka, ale i pro celou společnost, takže myslím, že by lidi ani neměli lhát. No, tak, takhle myslím, to vidím. Ale každopádně tuto demonstraci podporuju, protože ta vaše demonstrace 3. září, která byla fantastická, protože já jsem se koukal na ty záběry a tam nějakých 80 tisíc, co říkala policie, tak to byl nesmysl, tam bylo podle mého názoru minimálně 140 tisíc lidí. Tak to bylo úžasné vzepětí lidí, kteří tam nepřišli kvůli panu Ladislavu Vrábelovi. Oni tam nepřišli kvůli Jiřímu Havlovi, oni tam nepřišli kvůli žádnému řečníkovi na tribuně. Oni tam přišli spontánně vyjádřit nesouhlas Fialově vládě a celé té pětikolky ze zkušeností od nástupu k moci, tak tato vláda, že jde vyloženě proti lidu této země. A to byla ta hlavní náplň té obrovské masivní demonstrace, kterou se vám podařilo zvednout lidi a za to vám patří veliký dík. Jo, děkuju. Samozřejmě lidi tam nešli vůbec kvůli tomu, kdo stál na pódiu. Ta idea, ta myšlenka byla taková, že vlastně my jsme se domluvili se všema těma opozičníma stranama, spolkama, co to šlo, aby jsme společně podporovali, společně propagovali tu myšlenku, že lidi mají přijít na náměstí, a to přesně z toho důvodu, jak to říkáte vy, aby bylo co nejvíc lidí na náměstí. To, co mě se týče, tak jak jsem prostě mluvil ke svým, řekněme, přátelům, tak jak dělám videa, tak jsem vytvořil plán Česká republika na prvním místě, a ten plán Česká republika na prvním místě, jak už jsem řekl na začátku pořadu, je to, co považuji za nejdůležitější, respektive ty myšlenky toho plánu, ne plán jako takový, ale ty myšlenky v tom, že Česká republika vlastně, když bych to řekl úplně zjednodušil, tak Česká republika je dneska protektorátem, nemáme samostatnou vládu, v naší ústavě ve článku 10a máme napsáno, že mezinárodní smlouvy jsou nadřazené našemu právu, a ta aplikace tak skutečně je, protože my skutečně přijímáme to politické vedení z Evropské unie, po případě z Spojených států, někde z Washingtonu, v rámci války přijímáme pozici, řekněme, nějaké jakby součástky rozhodnutí Pentagonu, a vláda z mého pohledu vůbec, když se rozmýšlí nad tím, co udělá, tak vláda, tak jak to vnímám, protože když vidíme ty její kroky, tak jak říkal Ježíš, poznáte po ovoci, tak po ovoci poznávám, že když se mají rozhodnout, jestli udělají něco, co je dobře pro lidi, nebo pro elity, pro globalistické elity, tak se rozhodují, že udělají to, co je dobře pro globalistické elity. To znamená, celá ta globalistická struktura od nás počítaje EU, a když půjdeme dál, tak OSN a NATO a WHO a Světové ekonomické fórum, Světové banky a tak dál. Celá tato struktura těch organizací, těch neziskových organizací je pro ně důležitější
aby naplňovali jejich cíle, než aby naplňovali v podstatě potřeby nás lidí. Takže tohle je ten můj důvod. U mě to skutečně není tak, že bych tam šel jenom proti vládě, protože vidím, že vláda nevykonává svoji vůli, ale v nějaké přenesené působnosti vykonává vůli těch globálních hráčů, těch globalistických hráčů. A za mě je potřeba, abychom vystoupili z těch globalistických organizací, protože žádný vládce nebo žádný premiér nebude natolik silný, ani nemůže být. Premiér 10milionové země nemůže být natolik silný, aby prostě odolával těmhleckým globalistickým strukturám, stejně tak, jako je to v té mafiánské struktuře, není možné, aby prostě ji odolával, aby hájil práva lidí. Není to prostě možný z praktického hlediska. Prostě vždycky řekněme ty zájmy na to, ty peníze na to, ty zbraně na to a peníze Evropské unie a právo Evropské unie na přerozdělování peněz a vytváření legislativy i z hlediska naší ústavy má vyšší, řekněme, vyšší pozici, než to, co si bude myslet ten daný politik, pakliže bude ve vládě České republiky. Proto říkám, samozřejmě ano, lidi se schází, protože jim vadí vláda, ale z mýho pohledu to je trošku zjednodušený. Z mýho pohledu je potřeba se podívat na tu situaci globálně z toho geopolitického hlediska a taky v čase, minimálně v čase několika dekád, podívat se na to, co je plánováno a zjistit, že Česká republika je unášena, řekněme, jako malá loďka na vlnách a my potřebujeme tu malou loďku prostě dostat pod kontrolu, pod vlastní, a ne tak, aby byla unášena. Tak ono to přece i u malého národa jde, pokud je premiérem člověk, jako je Viktor Orbán v Maďarsku, které má méně obyvatel než my, a přitom tam má ohromnou podporu těch lidí a on se jim odvděčuje tím, že on v první řadě myslí na Maďarsko a nebojí se postavit se i proti všemocné Evropské unii, která mu vyhrožovala Bůh ví jakými sankcemi, že mu nedá žádný peníze a Orbán na to úplně s klidem reagoval tím, že dobře, tak nám nedávejte ty naše dotace, na které máme právo, no ale my tam přestaneme platit mnohem vyšší odvody. A byl klid. Takže ono se jedná o to taky, jaký člověk v čele té vlády je. Ale pane Vrábele, ta vláda může přece jenom, i když je v područí a je loutková, tak přece jenom může něco dovnitř České republiky udělat. Když tehdy paní na návrh vlády, paní předsedkyně sněmovny Pekarová, tak oznámila zvýšení platu poslanců a volených orgánů, včetně soudců, tak na námitky SPD tehdy, které navrhovalo zmrazení kvůli finanční situaci státního rozpočtu, zmrazení mest, to znamená příjmů, nebo to jsou odměny, to nejsou jim plat, to je odměna za tu funkci, těmto činitelům do konce tohoto volebního období, tak paní Pekarová mu odvětila, že oni přece musí dodržovat zákon a ten zákon jasně říká, že se má ten plat zvednout, takže oni ho zvednou. Ale když tentýž zákon, teda podobný zákon, valorizační zákon tvrdil, že se každoročně dvakrát zvedá důchody, a to všechny důchody a všechny typy důchodů o míru inflace, tak najednou oni násilím prosadili novelu tohoto zákona a de facto 3,5 milionu důchodců okradli průměru o 1000 korun měsíčně. A proti tomu by měl být taky ten protest toho 11. tu sobotu. Protože toto nenařizovala Evropská unie. Možná to nařizovali nějací ti pánové v pozadí, ale tahle vláda to nemusela udělat. A přesto to udělala, mohla se stejně hájit, je takový zájem, zákon. U nich ten zákon platí, u lidí ten zákon neplatí. To je jedna věc. A druhá věc, pane Vrábele, nevíte, já teda jsem nečetl program, neměl by se tam taky objevit tlak na to, abychom
podporovali mír na světě, to znamená i na Ukrajině, protože tato vláda, pro tuto vládu je slovo mír s prostým slovem a nepoužívá ho. No, to je taky věc, kterou jsem se hájil u soudu a kterou jsem taky řekl do médií, že vlastně naše vláda nebo vládní představitelé za celou tu dobu, zatímco my pořádáme demonstrace za mír, první jsem pořádal 8. května 22 a vlastně neustále vybízím k míru, tak naše vláda nebo její vládní představitelé jsem neslyšel ani jednou, ani jednoho z nich, že by někdo řekl, že je potřeba mír, mírová jednání, vyzývat k míru, zkusit zajistit mír. Nikdo z nich tohle to neřekl. Vlastně pořád to, co od nich slyšíme, jenom válka, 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 no, zbrojení, no, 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 a posílání peněz. Ale řeknu vám, pane Kapale, o tom ještě na to téma, jestli je to skutečně o tom jenom vyměnit vládu, nebo to vidět z širší perspektivy. Samozřejmě máte pravdu, to, co se děje na důchodce, ten útok na důchodce, to je prostě věc, za kterou si myslím, že se stydím asi nejvíc, protože prostě útočit na důchodce, prostě to je prostě srabácký, úplně jenom půl soutra. To prostě bychom my neměli dopustit a kvůli tomu by měly být u nás masové protesty. To je jednoznačně. To je prostě věc, která by měla být budíkem pro všechny a lidi by se měli zastydět a prostě říct ne, tohle ne kvůli sobě, ale kvůli těm důchodcům. Tohle by prostě by měli jít lidi kvůli důchodcům. Ale to samozřejmě ano, ale z té dlouhodobé perspektivy, z toho širšího pohledu, podívejte se, jak vypadá Ukrajina. Jak vypadala Ukrajina před 10 lety. Co mě se týče, tak jsem v roce 2014, na začátku roku 2014, měl schůzku v Německu s jednou mojí kamarádkou, která navštěvovala tenkrát paní Tymošenkovou ve vězení. A my jsme si bavili, protože jsem nerozuměl tomu přesně, co se děje na Ukrajině, tak jsem se jí na to ptal, ona mi to vysvětlovala. Vysvětlovala mi, jak na tom náměstí v Kyjevě vlastně, nebo bylo to někdy na přelomu 2013-14, nepamatuju si přesně, jako který den, jak... možná manželka by si vzpomněla přesně, jak oni vlastně tam demonstrovali za to, že chtěli se mít dobře. Oni taky chtěli, aby ta jejich vláda, protože byla zkorumpovaná, ona mi říkala, my máme bohatou zem, my máme opravdu bohatou zem, ale u nás je všechno drahý, všude je korupce. Kdykoliv člověk něco koupí, tak musí zaplatit za to vlastně v rámci ty korupce spoustu peněz. Proto jsou lidi chudí, lidi nemají na jídlo, protože ta korupce nám bere všechno. Tady je několik rodin, které si to všechno rozebírají. A ona taky si myslela, že vlastně to, co potřebuje, vyměnit vládu. Že ta vláda, když bude dobrá, tak se budou mít dobře. Jenže mezi tím se u nich rozehrávala ta americká intervence politická, začal se tam rozvíjet podporovat ten neonacismus. A hned po vlastně Majdanu, který byl v podstatě taky vyprovokovaný. Když se podíváme, tam se objevily 3 nové televizní stanice, ten fejkový útok na jednu z těch novinářek a tak dál. A ten nacionalismus na tom náměstí, ten hněv těch lidí se směřoval k tomu, aby vlastně dostali potom prostor ty skupiny jako Pravý sektor a následně Azov. A to, co se stalo na Ukrajině, tak zatímco lidi se snažili demonstrovat, aby vlastně řešili ty vnitrostátní záležitosti ve formě chceme vyměnit vládu, aby jsme neměli korupci a měli se dobře. A říkám na rovinu, že jsem 8 let se věnoval boji proti korupci, takže pro mě to bylo téma opravdu silné. Tak mezi tím se rozehrával velký konflikt geopolitický, kde začínala ta struna neonacismu se rozehrávat tak, jak potom víme, co se v roce 2014 stalo. Pak začala ta občanská válka, řekněme, kde ty opravdu už potom nacistické síly nebo neonacistické síly dostaly prostor pro to, aby vraždili obyvatelstvo místní. A jak víme, v roce 2018 potom americký kongres rozhodnul o tom, že přestane podporovat kvůli praporu Azov ukrajinskou armádu těmi svými finančními prostředky a taky instruktory, protože prohlásili, že prapor Azov je neonacistický. Naše noviny o tom psali celou dobu od roku 2014 až do roku 2022, že tam je civilní válka, jak probíhá, že jsou tam ty neonacistické pluky. A zakladatel toho neonacistického pluku, pan Bilecký, se stal poslancem v ukrajinském parlamentu. Takže to, co se snažím říct, je, že zatímco lidi se soustředili jenom na ty vnitropolitické záležitosti a mysleli si, že to vyřeší tím, že mění vládu, tak Petr Porošenko měl spoustu rozhovorů s Joe Bidenem a když Petr Porošenko měl za úkol prosadit 70% zvýšení plateb za,
za bydlení, za teplo, tak potom hlásil Joe Bidenovi v telefonu, a ty telefonáty jsou k dispozici, ty jsou veřejně dostupné, tak prohlásil, že se jim povedlo zvýšit o 100% tyhle ty platby. A potom takovýmhle způsobem oni drancovali, jo, i tu Ukrajinu. Potom ten jeden z těch státních prokurátorů, myslím, že chtěl obžalovat Petra Porošenka a Joe Bidena asi o 16 miliard dolarů, který měli vyvést přes společnost Burisima. Ale to je to, co se tam rozehrávalo. A to je to, co, s čím vidím paralelu v naší zemi, protože naše vláda taky prostě jde. A podívejte se třeba, co zveřejnila teď paní Bobošíková v pořadu, aby bylo jasno, o Petru Kolářovi. Včera jsem to viděl a udělalo se mi zlé. Petr Kolář, který je tím pobočníkem Petra Pavla, který byl dneska inaugurovaný do funkce prezidenta, tak podle Wikileaks, a mám k dispozici i ty stránky Wikileaks, tak podle Wikileaks byl dvakrát vyjednávat bez vědomí české vlády v pozici velvyslance ve Spojených státech s americkou stranou o tom, že ten radar, který měl být v Brdech, že vlastně Američani nebudou žádat českou stranu o to, aby ten radar tady byl vystavený za vlády Jiřího Paroubka, protože pan Kolář jim jasně řekl, že za vlády Jiřího Paroubka to neprojde, a domluvili se, že počkají, až bude po volbách, aby to udělali za vlády pana Topolánka. A tohle to udělal Petr Kolář v pozici velvyslance bez vědomí české vlády, to znamená z mého pohledu jasně proti zájmům České republiky. On se domlouval s Američany v oblasti vojenství proti zájmům České republiky, protože to, co říkají odborníci, je, že bychom byli opravdu jediní, kdo by měl takhle závažný zbraňový komplex, který by byl samozřejmě okamžitě zaměřený ze strany Ruska kousek od hlavního města, že to je prostě opravdu nevídaný. No a takovýhle člověk dneska je prostě ve složkách vedení státu nebo blízko prezidentovi, a když se podíváme na to, co dělá třeba Petr Fiala a jeho vláda s energetikou, s elektřinou, no tak tam je jasný, že oni měli od začátku, před rokem jsme jim říkali, nebo víc než před rokem, když jsme stáli s manželkou v lednu před parlamentem, když pan Tomio Okamura měl ty dlouhý proslovy, za který jsme mu tam děkovali a tleskali, tak my jsme stáli dole pod před parlamentem a mluvili jsme o tom, že energetika je v rukou státu a že by náš stát měl převzít do svých rukou pevně energetiku a měl vyřešit tu krizi hospodářskou, především v oblasti elektriky, protože premiér Fiala to sliboval hned, když nastoupil do vlády, a sliboval, že to udělá do konce roku 2021. Takže to není žádná nová věc, to je stará věc, kterou jsme opravdu veřejně říkali dávno předtím. Na jaře jsem začal mluvit o tom, že je potřeba zestátnit ČEZ, což už je teda dneska věc, která se běžně komunikuje, ale premiér Fiala, přestože měli tyhle možnosti, měli možnosti zastropovat ty ceny u výrobce, tak to nikdy neudělali, a všechna ta opatření, která udělala, že zastropovali ceny u spotřebitele s tím, že bude český stát ze svého rozpočtu doplácet tomu energetickému gigantu, který má miliardový zisky a 100 milionový odměny prostě svým zaměstnancům, tak namísto toho, aby ta vláda zastropovala ty ceny u výrobce a zajistila levné energie pro náš průmysl a pro naše domácnosti, tak naše vláda taky sleduje zájmy těch elitářů, těch globalistických elitářských skupin, těch řekněme finančních žraloků, jako je třeba ten 15% minoritní akcionář ze Spojených států v ČEZu. A tohle je ten problém, který nastal na Ukrajině, a tohle je ten problém, který máme my u nás v České republice. A my už máme, to oni tenkrát na Ukrajině neměli, protože tam se mluvilo o tom, jestli podepíšou ekonomickou dohodu s ruskou stranou nebo s Evropskou unií, a ta demonstrace vlastně začala proti té ekonomické dohodě s ruskou stranou, přičemž ta byla minimálně podle toho, co říkal Oliver Stone v tom svém dokumentu s bývalým ukrajinským prezidentem Janukovičem, tak byla výhodnější pro Ukrajinu než ta smlouva s Evropou. A oni neměli to, co máme my. My už dneska jsme v té Evropské unii, my už jsme dneska v tom v smluvním vztahu, a my dokonce už máme v našem právním řádu nastaveno to, že ty mezinárodní, ty globalistické struktury jsou nadřazené našemu právnímu řádu. To znamená, my jsme v tomhle směru na tom hůř než Ukrajina tenkrát. A to, co se u nás dneska rozvíjí, jsou ty neonacistické choutky protiruské, velmi silné. To je snad jasné, že když ministr vnitra dává na budovu ministerstva vnitra plakát s Vladimírem Putinem... Pane Vrábele, já vás na chvilku přeruším.
Máme tady 20. hodinu, to znamená konec první hodiny povídání. Teď si dáme 4 hodinku přestávky a ve 4 na 9 budeme pokračovat. Tak, aha, jo, dobře. Protože takhle to tady máme už 9 let zajištěné nebo zavedené. Takže a druhou část budeme věnovat, to, co jste tady říkal, to už jsme tady řešili mockrát. Jo, takže máte pravdu, aha, řešili dobře, jsme to tady, ale protože už tady koukám, že tady je strašně moc otázek, takže vážení přátelé, po přestávce začnu číst nejdřív SMSky a potom i telefonáty přímo do vysílání, kdy se budete pana Vrábela ptát na, co, na vše, na co budete chtít. Pane Vrábele, zůstaňte prosím připojený, nevypojujte se a za 4 hodinky si zase začneme povídat s těmi otázkami posluchačů, ano? Dobře, děkuji moc. Já taky. Je po přestávce a já volám pana Ladislava Vrábela, slyšíme se? Ano, je tady ten člověk, je tady. Takže ještě jednou, pane Vrábele, dobrý večer. Dobrý večer všem divákům, posluchačům, pardon. Tak, a protože tady máme strašnou spoustu dotazů na vás, tak nebudu to zdržovat a hned na to půjdeme. A hned jako první vemu telefona. Upozorňuji vás, posluchače, že pro veliký zájem budu brát jeden telefon a jednu SMSku, abych byl spravedlivý. Takže začneme telefonátem. Dobrý večer, slyšíme se? Haló, haló, slyšíme se? Můžete mluvit, nemusíte poslouchat rádiu. Takže pán poslouchá v rádiu, kde je zpoždění, tak je mi líto, tak vemu SMSku. Tady je, ježišmarja, tady nás zahltili blokovaní. To jsou ti, kteří jsou zprostí, teď jsou zablokovaní, tak já vemu teď znova telefon. Tak, dobrý večer. Můžete hovořit. No, slyším vás velmi, velmi slabě. Takže telefony nějak nejdou slyšet. Nevím, čím to je. Já to tady přepíchnu. A vemu tady tu SMSku. Dobrý večer. V sobotu na demonstraci určitě jedu, protože jde o to, aby tam bylo co nejvíce už opravdu nespokojených lidí. Volit pro určitě nebudu, ale SPD, pokud se nevyšachuje nějakou hloupostí sama, jde o účast, protože toho už je dost a těmi důchody to zabili kompletně, píše Marian K. Severní Morava a prosí o váš komentář, pane Vrábele. No tak tam není co komentovat. Samozřejmě to, že jedete na demonstraci, je super, protože opravdu je potřeba, aby tam bylo co nejvíc lidí. To, že budete volit SPD, super. Každý nechť volí toho, komu věří. A to je asi, a to s těma důchody, to je jasný, to je prostě obrovská ostuda, je prostě potřeba to udělat nejenom třeba kvůli sobě, ale i kvůli těm důchodcům. Jo, tam není co k tomu dodat víc, jasně. Mám tady další dotaz. Dobrý večer vám oběma. Chtěl bych se zeptat pana Vrábela na jeho názor, že Reichl pozval Fialu premiéra. U mě teda skončila celá demonstrace. Svými zákazy se začíná Reichl podobat dnešní vládě. Děkuji za názory a přeji hezký den, hezký večer, Silvie z Ústí. Tak já teda nevím, pane Vrábeli, já nesleduju pana Reichla tak pozorně, ale nevím, že by tam na tu demonstraci pozval Fialu. Dneska jsem viděl pořad od Petra Bohuše, on byl na všech našich demonstracích, to je bývalý novinář České televize, a viděl jsem prvního pořad, musím říct, že teda se mi opravdu líbil, a tam on mluví o tom, že vlastně pan Moravec, teďkon, když měl rozhovor s panem Fialou, tak se tam bavili o té demonstraci 11. na Václavském náměstí. Pan Moravec dělal reklamu v České televizi na demonstraci na Václaváku. To je pro mě novinka, protože když jsme dělali demonstrace my, tak prostě to všichni bojkotovali, ta velká média se snažila to bojkotovat. Takže to je novinka, ale tam mluvili taky, někde jsem to zaslechnul taky, že tam je pan Fiala pozvaný, ale to bych neměl panu Reichlovi za zlý vůbec, protože to jsem se snažil taky vždycky říct panu Fialovi, jak najde tu odvahu a přijde teda
to lidem vysvětlit tyhle ty věci. To si myslím, že je spíš takové jako gesto, ne, že by to bylo nějaké přátelské gesto. A co se týče těch zákazů a vlek, tak tam jednoznačně s paní Sylvií z Ústí souhlasím, protože pan Reichl řekl, že explicitně si nepřeje, aby kdokoliv donesl ruskou vlajku na tu demonstraci, že ta demonstrace není proruská, že absolutně nepodporuje Rusko. A bylo to jakoby velmi protiruský to, co řekl. A řekl, že kdo donese ruskou vlajku, takže ho považuje za agenta Petra Fialy, kdo donese ruskou vlajku nebo tričko s Putinem, takže je zrádce a rozvraceč. A to je pro mě retorika úplně stejná, jako má pan Rakušan nebo jako pan Fiala, takže tímhleckým opravdu, to už není jenom o svobodě a nesvobodě, to samozřejmě bych si v životě jako organizátor nedovolil někomu říct, co může přinést za vlajku a co nemůže, ale ta protiruská agenda, o který jsem mluvil na konci toho minulého vstupu nebo toho předchozího vstupu, ta protiruská agenda, která je, tak prostě se rozrostla na Ukrajině do nacismu a to je věc, který bychom se měli vyhnout. Já zkusím zase telefon, jestli se nám to rozeběhne. Dobrý večer. Tak, telefon nefunguje. Takže já se omlouvám, tak píšte prosím vás SMSky, protože včera to normálně šlo, nevím, co se to stalo, přestal mi fungovat telefon, takže budeme brát SMSky a vy píšte dotazy na SMSkách a nevolejte, protože telefon mi přestal fungovat. Ještě to je pořád stejné číslo, který se sem snaží dovolat a ono mi to tam neslyší. Jestli to je u něj nebo u mě, nevím. Až to bude jiný číslo, tak to zkusím. Dobrý večer. A myslíte, že tam lidé jdou jenom se podívat na pana Reichla? Standa z Plzně se ptá. Ne, určitě ne. Myslím si, že 80% lidí tam skutečně jde kvůli tomu, že chce vyjádřit svoji nespokojenost se současnou vládou a s kroky vlády. Vůbec ne. Kdyby to mělo být tak, že se jdou podívat jenom na Jindřicha Reichla, tak bych lidem řekl, aby tam nešli. Ale protože vím, že samozřejmě o tohle vůbec nejde, to je prostě jenom nějaká součást z jejich strany politické agitace, ale to není tím hlavním. Tím hlavním je, aby se tam sešli lidi a proto taky vyzývám celou dobu lidi proto k tomu, aby šli na to náměstí. Tak tady máme další SMSku. Dobrý večer, pane Kapale i pane Vrábele. Že je cílem pana Reichla pouze vysílat SPD ve sněmovně, mám potvrzeno i od jednoho z pořadatelů. Škoda, že nikdo jiný podobnou akci není schopen udělat. Spojení alternativy se zřejmě konat nebude. Osobní prospěch bohužel vítězí. A píše to Kateřina Králová. Paní Králová, díky moc za SMSku. Co mě se týče, tak jsem se snažil spojit tu alternativu, pozvat všechny politické strany. Jak víte, i SPD bylo u nás vždycky pozvaný. 8. května jsme měli Pepu Nerušila, 3.9. jsme měli pana Hinka Blaška a pak jsme měli Jardu Foldinu, myslím, že někdy v listopadu nebo tak nějak. Takže SPD jsme zvali vždycky a všechny ostatní politické strany. A to, co jsem říkal, je úplně to samé, co pan Kapal tady povídá, že by měla vzniknout velká koalice těch opozičních vlasteneckých stran, spojit se a jít dohromady, aby lidi mohli prostě využít tu sílu, která je, abychom ji mohli využít, aby se ty hlasy nestratily. Ale bohužel to, co se děje, že ty politické strany prostě se neumějí společně domluvit na tom, aby nějakým způsobem šli společně a místo toho, aby společně bojovali proti pětikoalici a proti globalistům, tak bojují mezi sebou. I mě to je strašně líto, ale uvidíme. Třeba se to časem podaří nějakým způsobem obrousit ty hrany a třeba to ty lidi pochopí. Už jsem to říkal v prosinci, tady je potřeba, aby ty politici pochopili, že pro ně to je výhodný, protože oni opravdu kalkulují. Mám tady další dotaz od posluchače Martina. Dobrý večer. Pane Vrábele, chystáte někdy zase nějakou demonstraci a nechystáte obnovit pochody za mír? Posluchač Martin. Děkuji panu Martinovi. Co se týče demonstrace, tak chystáme demonstraci 1., 2. a 3. května. Ta bude na Trojmezí Polsko, Česko, Německo. Bude to společná demonstrace Česko, Německo, Polska. My už se na tom domlouváme od listopadu. A to bude takový jakby mírový setkání, řekněme. Co se týče mírových pochodů, ty fungují dobře. Myslím, že i beze mě. Myslím, že po celé republice každý den jsou nějaký mírový pochody. Ale samozřejmě přál bych si, aby to bylo třeba jako v Bratislavě, kde jsme byli před týdnem a tam to bylo naprosto fantastický.
Takže taky jsem chtěl udělat demonstraci 8. května, tak jako už jsem ji dělal minulý rok, tak jsem ji chtěl udělat znovu za mír a svobodu slova, ale poslal jsem oznámení na úřad a napsali mi, že už si Václavské náměstí zamluvil pan Jiří Havel, takže minulý rok jsem ozval jako moderátora, teďkon v podstatě si zamluvil Václavský náměstí, takže bohužel tam uspořádat tu demonstraci nemůžu, protože už ji tam uspořádává on. Napsal jsem mu i o tom, jestli bychom nějakým způsobem spolupracovali a nakonec si myslím, že to bude lepší, když to udělá on sám. Ano. Takový další telefonát, pardon, SMS-ku. Zdravím, dnes byl inaugurován soudruh generál, sluha nejméně dvou pánů. Privrátil ukradenou standardu. Už v kampani vlastně přiznal účast na trestném činu, když vzal dodržení kradenou věc a neodevzdal ji okamžitě policii. Pokud nechá projít svinstvo proti důchodcům, měli by vlád nad hradem zelené trenky s hnědým flekem jako symbol zbabělce, co se v uniformě vlastně schovával, jak naznačil i jeho horoskop, píše Jirka Pardubic. Já teda o té, že by tam vrátil standardu, to nevím, to bude nová, protože jestli se dobře pamatuji, tak tehdy ta skupina těch stohoven, jak tam ukradla tu standardu, aniž by se ochranka tomu zabránila a dala tam tehdejšímu prezidentu Zemanovi ty červené trenky, tak údajně tu standardu rozstříhali a rozeslali svým kamarádům. Takže nevím o tom, že to jsem tehdy četl, a to asi bude nová standarda, to nevím, tohleto. Víte o tom něco víc? Abych řekl pravdu, viděl jsem i tu Zemanu, nebo jak to dělali včera, jak zapalovali tu bustu. Pro mě tohleto je, abych se přiznal, úplně pod úroveň, abych to komentoval. Pro mě to, co je důležité, je, že prezident Pavel je bývalým vojákem NATO, bývalým generálem NATO, a NATO pro mě reprezentuje organizaci, která rozpoutala válku v Evropě, která zaútočila v 99. na Jugoslávii bez mandátu OSN, to znamená, za mě to je teroristická organizace, která tu válku rozpoutala, a podle toho, co jsem slyšel teď na náměstí, nebo před americkou ambasádou v Bratislavě, jak jsme tam byli na tom největším protestu, který byl v Bratislavě, tak tam jeden voják řekl, že podle něj začala válka v Evropě v roce 99 a od té doby pokračuje. Takže to si myslím, že tohle je podstatný, že tenhle ten člověk vlastně pracuje úplně pro zájmy, pro organizaci, nebo pracoval pro organizaci a podle mě prostě ty zájmy bude hájit dál a hájí dál. To je pro mě podstatný, to jestli prostě nějaká vlajka někde nebo tyhle ty, řekněme, věci jsou pro mě nepodstatný. Tady na další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale. Mohu poděkovat rodině Svobodného rádia za příspěvky za březen na podporu a vyzvat všechny ještě znovu, ať je rekord. V březnu já zítra posílám. Děkuji všem, Michal 62. Pane Michale, já už jsem tady děkoval a děkuji znova všem příznivcům Svobodného rádia, kteří nám opravdu posílají peníze na ty právní služby. A jenom zopakuju, že už do této chvíli nás to stálo, to znamená moje obhajová spolku Svobodné rádio, tak už nás to stálo 100 000 korun. Takže 100 000 korun? Mně přišla, pane Kapale, předevčírem faktura na 242. Tak to jste na tom dobře. No tak my máme výbornou advokátní kancelář, která, když jsme si s ní domlouvali, tak nám řekla, že nás nebude chtít odrbat o všechny peníze. I tak je to pro nás, kteří jsme živí, protože to vysílání stojí hodně peněz. Měsíčně to stojí 60 000 dneska, jo? Všechny ty poplatky a tohleto, licence a já nevím, vysílací streamy. Tak jako my jsme s nimi velmi spokojeni, no nicméně 100 000 je 100 000, jo? Ale to teda máte hodně drahýho advokáta. Mám drahýho advokáta, ale on mě nezastupuje jenom tadyhle v tom soudním řízení, protože ten režim poměr je všude možně, takže čelím dalším minimálně 4 nebo 5 trestním oznámením. Potom tam byl další soud, který byl v tom mém insolvenčním řízení, který opravdu tam si dává na mě záležet ten soudce tak, že
dokonce třeba teď jsem měl u Petra Bureše v jeho televizi vystoupení a tam jsem právě mluvil, on teda, Petr Bureš, udělal taky sbírku na moje právní služby a tam jsem o tom mluvil a ten soudce, ten insolvenční, Veselek, má přepisy dokonce i z toho vystoupení, který jsem měl u Petra Bureše, takže ten můj spis, ten je obrovský, on se dívá, soud sleduje všechna moje videa, dělá z toho přepisy a dokonce i když hostuju někde, takže je docela pravděpodobný, že bude poslouchat i tohle vysílání soudce a budou přepisy i z toho, co říkám tady u vás v rádiu. To je prostě naprosto bezprecedentní, to se ještě asi v historii nestalo, že by někoho takhle soud sledoval, že kdekoliv co řekne, tak se z toho dělají přepisy. Samozřejmě to vůbec není ve veřejném zájmu. Takže jenom si říct, že prostě ty moje právní služby jsou drahé, ne protože by byl ten právník tak drahý, ale že máme prostě tolik řízení různých, boj na všech frontách. Jinak, co se týče toho poslouchání, protože já jsem byl dvakrát na té národní centrále boje proti organizovanému zločinu, nebo jak se to, jak já tomu říkám, politická policie na Prštíně. Soňa tam byla jednou na výslechu a od té doby a už předtím víme, že jsme odposloucháváni a veškeré naše vysílání se taky odposlouchává, takže to odposlouchávání není jenom kvůli vám, ale i kvůli nám samotným. Tak to máme dvakrát, tak je to super. Pojištění to máme. Takže zdravíme všichni, kteří nás poslouchají za to, za svůj plat. Tak tému další SMS-ku. Dobrý večer. Také si myslím, že je nezbytné spojit všechny vlastenecké. Tady mi volá pořád ten telefon jedno telefonní číslo, které není slyšet. Buď mi blbne telefon, anebo to je špatně od toho pána, nevím. Takže to je pořád to stejné číslo, není slyšet. Dobrý večer. Také si myslím, že je nezbytné a opět volá. Spojit všechny vlastenecké strany, včetně SPD, na demonstraci jdeme, ale je škoda, že jste další naplánované demonstrace zrušil. Myslím, že čím víc, tím líp, a to ve všech větších městech. Musíme se přece těch vlastizrádců nenažraných zbavit. Obávám se, že Petr Pavel je poslední hřebík do rakve České republiky. Přeju vše dobré a vydržte. Zdravím vás, Blanka T. z Brna. Tak co byste chtěl k tomuto dodat? Paní Blanko, zdravím vás do Brna. Poslední hřebík do rakve České republiky to ještě není, ale zatím ještě tady jsou lidi a žijou, ale to, co jsem mluvil v té předchozí hodině, jak jsem měl takovou rozleklou řeč, tak tam měla právě končit u toho, že se nám klidně může stát, protože tady máme rozběhlý podobný procesy nebo stejný procesy podobným způsobem, jako byly na Ukrajině, že by se nám klidně mohlo stát, že bychom mohli dopadnout tak, jako se má Ukrajina. A to bych byl velice nerad. Takže z toho důvodu by lidi měli opravdu výjít do ulic. A škoda, že neorganizuju další. S těma demonstracemi, víte, rád bych zorganizoval demonstraci, je to věc, která mě baví a rád to dělám. A když budu organizovat demonstraci, tak samozřejmě tam budou pozvané všechny politické strany a všechny vlastenecké spolky. Ale ta situace teď na tom trhu, řekněme, s demonstracemi je trošku komplikovaná díky tomu, co udělal pan Reichl a o co se snaží zase Jirka Havel dělat další demonstraci, takže není to tak, že bych se chtěl prostě s těma klukama prát, radši počkám, až prostě bude nějaká příležitost, aby to šlo přirozeně, že lidi budou chtít se spojit, tak potom nabídnu svoje služby a udělám to. Jinak to přetahování se teď na ten Václavák, pro mě to je taky trošku pod úroveň, abych vám řekl pravdu. Jinak, pane Vrábele, až budete pořádat nějakou demonstraci, mail na mě máte, napište mi tam datum, místo a témata. Já to rád tady budu v rádiu propagovat. Děkuju moc, pane Kapale. Tak já zkusím teďka telefonát, jestli to půjde, nebo jestli to opravdu nepůjde. Slyšíme se? Slyšíme se, ano, ano. Tak vidíte, tak to jedno číslo, to pořád to nebralo, jinak to fungovalo, tak to bylo... Je to možný, jako vstoupit do hovoru? Povídejte, když jsem vás vzal, tak můžete, samozřejmě. Dobrý den, u telefonu Hana Štusáková, Brandýs nad Orlicí, několikrát jsem s vámi mluvila, jsem paní učitelka, která odešla ze školství, protože se nechtěla podrobit testování a dneska už to řeším
jakoby výzvou ke škole. Zdravím vás i pana Kapala. A byla jsem účastnice mnoha demonstrací i pana Vrábela, kterého tímto pozdravuji, ale na demonstraci v sobotu se nějakým způsobem nechystám, protože se mi nelíbí, že je to demonstrace jedné dneska už nechci říct politické strany. Takže bych měla dotaz na pana Vrábela, protože ho sleduji další dobu, už i ze začátku, a měla jsem i nějaké informace, tenkrát jsem mu je i sdílela, že on je v kontaktu s panem Kennedym a měl ho i ve svých demonstracích jakoby ve videu, že to je vlastně celková přeměna světa a tak dále. Teďka byl jaksi jakoby odstraněn, jak on to vidí, a já to cítím, že to je celosvětová přeměna světa a tak dále. Takže jak ona se na tohleto dívá a jak vidí tohleto, že teďka to jak si organizuje pan Vrábel, který vlastně z mého pohledu to cítím, že to má být jako takový nějaký převlíknutí kabátu, nebo... Pan Reichl, ne pan Vrábel. Pan Reichl, ano, ale pan Vrábel byl ten účastník těch demonstrací, který jsem se taky účastnila. Tato se mi jako nelíbí, protože už to není zapojení všech lidí, ale jenom některých. Děkuju. Dobře, díky. Poslouchejte odpověď pana Vrábela v rádiu, prosím. Děkuju. Naschledanou. Taky vás zdravím srdečně a děkuju moc krát. Myslím, že jsme o tom už trošičku mluvili. Vlastně 3.9. ta idea byla taková, že se všichni potkáme na tom pódiu, respektive ne, co se týče mě, protože co se týče mě, tak jsem tam byl jako organizátor, ale všichni zástupci politických stran a spolků. Moje úloha spočívala v tom, že jsem slíbil, že neudělám politickou stranu a nevstoupím do politické strany, abych mohl dělat tyhle demonstrace, aby ty politické strany neměly pocit, že by prostě to organizovala nějaká politická strana a oni tím svým, že budou stát na pódiu, by jí dávali jaksi nějakou legitimitu. To jsem taky neudělal, a když mě vyzývali lidi, abych založil politické hnutí, když byly plné Václaváky, tak jsem to odmítnul právě z tohohle z toho důvodu, že jsem slíbil, že to neudělám, a taky jsem to neudělal. A to, co jsem se snažil, aby to žádná z těch politických stran neukradla v uvozovkách pro sebe ten Václavák. A to je to, co se mi samozřejmě nelíbí. To, co si myslím, je, že by prostě ty prkna toho pódia měly být otevřené pro každého. A to je to, co jsem se snažil, a proto na každou tu demonstraci byly vlastně pozvané i všechny ty politické strany. Není to tak, že by ty demonstrace všechny byly jenom o politických stranách. Ta první byla o politických stranách, druhá byla o odbornících, s tím, že politické strany tam byly všechny na pódiu zastoupené a zdravili tam politici, třetí byla o zase jiných lidech, čtvrtá, když jsme šli na Českou televizi, to byla taky velká. A ta třetí demonstrace byla možná největší, protože 3.9. bylo sice hodně lidí, byly lidi namačkaný, ale byla jenom půlka Václaváku, ale 28.10. byl otevřený celý Václavák. A když se podíváte na ta videa, tak tam bylo plno až dolů k Můstku, takže těžko říct, kde bylo nejvíc lidí, ale pak jsme měli pochod na Českou televizi, tam byli zase novináři a zástupci nezávislých médií, takže nebylo to vždycky jenom o politicích, ale pravidlo bylo takové, že všichni ti, kteří se podíleli na těch demonstracích Plán Česká republika na prvním místě, mají přístup na té demonstraci na pódium, aby minimálně pozdravili, aby pozdravili lidi. Ne každý měl prostě možnost mít projev, protože vždycky ty demonstrace byly 2 hodiny a není možné, aby měli tam 50 lidí projev, to prostě není možné. No a to je to, co si myslím, a to je to, co si myslím, že by se mělo stát do budoucna. V tuhle chvíli ta energie, která je na té vlastenecké scéně, je taková rozdrobená. Co mě se týče, tak jsem psal i panu Babišovi, že bych si představoval, že by měla vzniknout demonstrace taková, kam by přišel i on, kam by přišel pan Okamura, kam by přišel pan Reichl, kam by přišla paní Majerová, kam by přišla ta politická špička České republiky, řekněme vlastenecká, opoziční, aby prostě oni představili ty svoje myšlenky. A to ta druhá věc, o které jste mluvila, jak to vidím, co se týče toho, co se děje, tak skutečně z mého pohledu, čím
víc do hloubky času a čím víc do šířky geopoliticky člověk vidí to, co se děje, tím je to lepší pro Českou republiku dlouhodobě z pohledu do budoucna. To znamená, nás tady trápí samozřejmě aktuálně věci, které nás trápí, jako je valorizace důchodů, ale je potřeba se podívat na ty procesy v souvislosti. A tady skutečně je skupina lidí, která má nějaký plán na to, aby ovládla celý svět, aby vytvořila světovou vládu. Dokonce se můžeme podívat, že už tady existují to, co dělá Světové ekonomické fórum, tak oni mají taky světovou vládu, jako fórum světové vlády. A WHO svoji pandemickou připraveností, co dělá teďkon smlouvy se všemi zeměmi WHO, tak také připravuje v podstatě v oblasti zdravotnictví světovou vládu. Takže to, co tady vzniká, je snaha o ovládnutí globalisticky celého světa v rámci, řekněme, těch udržitelných cílů OSN, na které se může každý podívat na webu OSN. A to je podle mě to, co je důležité sledovat, snahy o nastolení nového světového řádu, protože ty jednotlivé věci, jako je třeba válka teďkon, která se rozehrává, může z toho být celosvětový konflikt, nebo potravinová krize, energetická krize a tak dál, zelený úděl, všechny ty uhlíkové daně, tak přivýchávání hmyzu do jídla, prostě všechny, nebo ty LGBT záležitosti, přeoporovávání dětí, 10 000 lidí, které byly eutanáziováni v Kanadě za minulý rok, prostě všechny metaverse, digitalizace, kontrola lidí, sociální kredity, změna finančního systému na digitální měnu, prostě všechny tyhle ty věci, které vidíme, které probíhají, tyhle ty záležitosti mají společného jmenovatele, společný kořen. A to jsou ti globalisté, kteří chtějí nastolit ten nový světový řád. A tohle by mělo být pro nás tím budíčkem, tohle by mělo být, ale pozor, tady se chystá opravdu novodobá nějaká totalita, ale celosvětová. A to je to, co je nejdůležitější. A ty procesy, které jsou tady, které vlastně jakoby zažíváme aktuálně, samozřejmě ty nás trápí a bolí, ale my musíme jakoby se pozvednout z té země, podívat se na to z ptačí perspektivy a zastavit se na chvilku a podívat se, co se děje z dlouhodobého hlediska. Takže v tomhle jednoznačně s váma souhlasím, je potřeba vidět ty procesy i z dlouhodobějšího hlediska. Jinak ono, pane Vrábele, tohle to se rozhodlo už dávno předtím, to už je strašně dlouhá záležitost, začalo to nabývat kontur, ostřejších kontur s, v podstatě i s termíny v roce 62, kdy se sešlo to globální mocenské centrum. Někdo tomu říká globalisti, někdo tomu říká nový světový řád, já tomu říkám bankéřské klany, protože ty to řídí. A tam byl právě ten plán na to, zaprvé na to depopulaci země a na to celosvětové ovládnutí, jejich cílem bylo a stále je a blíží se to do finále, jedna celosvětová vláda, jedna celosvětová měna a celý svět v podstatě zotročit na otroky, kteří budou rádi za kus žvance. Ono to běží už více jak 100 let, ale právě teď my jsme v té poslední fázi těch globalistů, protože vemte si už jenom, co říká doktríny Evropské unie, že se zruší národnostní státy, bojuje se proti národním státům, zrušují se hranice. Například Česká republika má být region, středočeský region nebo český region, tak nějak. A toto všechno je naplánované už strašně dlouho a plní se to. A pokud se ten celý svět jednou nezvedne a nebude proti tomu protestovat a nebude to, přestane to poslouchat, tak se tomu nevyhneme. A jsou tam postupné kroky, digitalizace měny. To znamená, že tím pádem nebudou potřeba politické procesy nějakému Kapalovi nebo Vrábelovi, když by nebyly hotové peníze, tak jedním kliknutím mu zavřou účet a chcípneme hlady, nekoupíme si ani vodu. Tak toto všechno k tomu směřuje a je to dlouhodobé. A začalo to tady v Evropě, jak jsem říkal, přesně naplánované být v 62. roce minulého století už.
No, pane Kapale, manželce zrovna zrušili bankovní účty bez udání důvodu, asi pravděpodobně proto, že vybírala na ty účty právě příspěvky na demonstrace, takže tahleta záležitost tady takhle běží, ale máte pravdu, v okamžiku, kdy bude digitální měna, tak už si nekoupíme ani žádný jídlo, protože teď ještě pořád máme hotové peníze. Ano. A to, co říkáte o tom, že ty bankéři za tím leckým stojí, to s váma samozřejmě souhlasím a doporučuji, když mám možnost tady promluvit v éteru, nevím, jestli nechci dělat reklamu někomu, ale doporučuji podívat se na seriál Pád kabely na serveru Otevři svou mysl Davida Formánka, protože to je zrovna seriál, který v podstatě mapuje tadyhle ty skupiny těch mocných, kteří vlastně jsou nejmocnější lidi na světě, tak je mapuje už řekněme za posledních 1500 let řekněme a vysvětluje, jakým způsobem procházeli různými místy, až se z nich stali bankéři a přes to bankovnictví, jak ovládli prostě ty struktury světové a jakým způsobem to funguje dneska a tak dál. Co mi se týče, tak jsem nikdy nebyl příznivcem konspiračních teorií, protože si myslím, že to jakoby zjednodušuje pohled na svět, ale na druhou stranu některé procesy, když se na ně člověk podívá z dlouhodobého hlediska, tak je prostě zajímavý historicky sledovat, jak se stane z maltéřských rytířů, jak se to stalo, že se z maltéřských rytířů postupem staly další organizace, až nakonec vznikly z těch původně z jezuitského řádu, ty maltéský a postupně skupina iluminátů a postupně třeba potom se objevila dneska už známá skupina Bilderberg Group, která se sjíždí ve Švýcarsku a pak vzniká, že jo, Světové ekonomické fórum a tak dále. Člověk vidí tadyhle ty elitářské skupiny, spolky, jak fungují napříč historií, setkávají se, přeměňují se, proplétají se, tak to je zajímavý se podívat. Já jsem tohleto všechno tady už říkal, protože se tím zabývám taky, ale jdeme na otázky. Dobrý den, je pravda, že pan Vrábel cenzuroval řečníky na svých demonstracích, například i Vidlákovi nedovolil říct to, co chtěl, takže ten tam pak nevystoupil, píše Dagmar od Plzně. Je to pravda. Co se týče pana Vidláka, tak ten měl nabídku vystoupit na každé naší demonstraci a na jedné jsme se domluvili, že vystoupí, teda když se bavíme o Danieli Starzíkovi, nebavíme se o Vidlákovi, co vydává Šifru, to je taky kamarád, toho jsem taky zval, ale ten tenkrát se styděl, nebo nechtěl přijít, pardon. Ale co se týče Daniela Starzíka, tak on si připravil opravdu skvělý proslov a bylo to na tu demonstraci, kde právě pan Štěpán a Noveský a Rajchl říkali, vyzývali lidi, aby nešli na tu demonstraci a mluvili o mě velmi špatně a celý ten jeho projev byl skvělý a končil tím, že už ten režim, že už na nás nemá, že se umíme svolat a že dneska máme svoje lídry a ten, kdo za nás mluví, je Jindřich Rajchl a pan Štěpán a pan Noveský. Tak jsem panu Vidlákovi řekl, že ten projev je opravdu skvělý, ale že v té situaci si úplně nepředstavuju v té napjatý, že by bylo dobře tak, aby on tam šel a vystoupil a udělal v podstatě, řekl takovouhle věc, protože to není ani pravda, protože nás ani nesvolávali tyhle ty pánové, ale jestli ten projev udělá bez toho, aniž by tam jmenoval tyhle ty lidi, takže to je skvělý projev. On mi řekl, že ten projev předělá a asi za 2 hodiny mi volal a řekl, že ten projev nepředělá, že prostě raději nevystoupí, takže bohužel nevystoupil. Potom jsme si volali ještě, to jsem byl v Linci v Rakousku, to byla další demonstrace, to bylo ohledně České televize, znovu jsem ho zval, on zvažoval, že by přijel a dokonce tenkrát jsme se bavili o tom, že on by mohl být jakýmsi mostem mezi panem Štěpánem a Noveským, protože oni spolu kamarádí. Mu kamarádili a mnou a že bychom mohli spolu nějakým způsobem vyčistit to, co se stalo, tak aby jsme mohli zase spolupracovat, protože jsem je zval na každou demonstraci a oni nechtěli přijít. Tenkrát do té doby, co se postavili za Jirku Havla, tak prostě potom nechtěli přijít. A z toho taky jakoby sešlo, takže s panem Vidlákem vám řeknu naprosto upřímně, že jsem se snažil, ale pan Vidlák je za mě bloger, který má politické ambice, podle mého názoru má jednoznačně politické ambice po boku Jindřicha Rajchla a to, že prostě jako o sobě píše, že je Vidlák, tak to si nemyslím, že by to byl nějaký Vidlák, že by to byl nějaký zemědělec. Je to prostě člověk, který píše, má dar řeči a myslím si, že jeho politická kariéra je vedle pana Rajchla. Tak a teďka slyšíme se stále, pane Vráble.
Ano, slyšíme se stále, samozřejmě. Tak tady mám velmi zajímavou SMSku. Právě jsem se dočetl na 24 News, že místopředseda strany pro Petr Vacek prohlásil u paní Bobošíkové, že oni, tedy pro, se hlásí k členství v NATO a k vazbám na USA. Zdraví vás Pavel od Řáholce. Pane Pavle, od Řáholce, tam byl taky Rumcaj, jo, Manka. Ano, ano. Od Řáholce, ano. Jasně. On řekl u paní Bobošíkový, ona se ho ptala na transatlantické vazby a on řekl, že k transatlantickým vazbám se hlásí a to i v případě NATO, i v případě amerického kapitálu, takže tam šlo o to rozdělení v těchto dvou věcech, on říkal, že to vnímá takýmhle způsobem. To je samozřejmě pro mě věc, která je naprosto nepřijatelná, protože NATO je skutečně organizace, která zaprvé rozpoutala válku v Evropě, když napadla v 99. roce Jugoslávii, už jsem to říkal, a druhá věc je, že podle dohod, a tady samozřejmě vaši posluchači to určitě znají, protože vy to znáte, se neměla rozšiřovat směrem na východ a dneska okolo Ruské federace je X základen NATO ze všech stran a z mého pohledu prostě NATO je zodpovědné za to, že tady dochází k nějakému globálnímu vojenskému konfliktu, takže jestli pan Vacek podporuje Severoatlantickou alianci, jakože řekl, že ano, místo a on tam řekl spoustu zajímavých věcí, podívejte se na ten rozhovor celý, tak je to úplně stejný jako pan Reichl, když jsem s ním xkrát mluvil a řešil ty věci ohledně globalistů, tak prostě nikdy to neakceptoval a když jsem s ním řešil to, že je potřeba vystoupit z Evropské unie, tak on prostě z Evropské unie vystoupit nechce. To nejsou, to je prostě politická strana pro, oni opravdu nechtějí vystoupit z globalistických struktur. Oni chtějí se dostat do orgánů moci v České republice, to je jejich cílem. Tak to pro mě, já jsem tohle ten pořad neviděl, já nemám čas nakoukat na televizi. A je to pro mě tedy velmi zásadní informace, protože já jsem už pořádal diskuze a před vstupem naší republiky do NATO v roce 2003 jsme s Karlem Jankem chodívali, to je makroekonom, tady často vystupuje taky a předseda strany Česká sociálně, Česká strana sociálně, nebo zpravidla socialistická, nevím, jak se to jmenuje teďka, kde jsme hovořili, co nám všechno na to, teda Evropská unie dá a co nám nedá a říkali jsme a varovali jsme před vstupem a hlasováním pro Evropskou unii. My jsme to předpokládali, že to takhle dopadne. Takže pro mě je zásadní otázka podpory strana, která se snaží o vystoupení z Evropské unie. Nikdy nebudu a nemůžu podporovat stranu, která chce zůstat jak ve zločineckém organizaci NATO. Správně jste řekl, že když se dohadoval Gorbačov, když se dohadoval, že předá v podstatě, že rozbije Sovětský svaz, tak si jako podmínku, a bylo mu to slíbeno, dál, že se zachová hranice NATO v roce 90. To znamená, že se nebude rozšiřovat na východ. Slíbili si to rukou dáním. Já jsem potom někde četl na nějaké ruské alternativě, že prý o tom existoval někde nějaký zápis, nicméně, i když to je někde podepsaný nebo ta ruka dáním slíbeno, tak se to neplní a to na to se v podstatě rozšířilo dneska až na Ukrajinu, protože ono tam funguje, jsou tam jeho poradci, jsou tam jeho generálové, jsou tam jeho nebo členských států, na to jsou tam zbraně. Takže to je pravda, ano. Tak, dobrý večer, pane Kapal. Super pořad. Přijedu do Štrasburku. Der Stürm. Zdravím ze Švýcarska. Tak, pane Stürme, ze Švýcarska, my jsme odhodláni jít až do Štrasburku, jestli na to budeme mít peníze, protože tam je to strašlivě drahé. Ale já osobně se nikdy nevzdávám, pokud mi to okolnosti dovolí, takže není vyloučeno, že se tam v tom Štrasburku možná uvidíme. Tak to nebylo na vás, pane Vrábele. Jasně, rozumím.
Tak já se tady mám další. Dobrý večer. Pane Vrábele, proč se nesnažíte domluvit se s panem Havlem rozumně jako chlap s klapem? Už jste měli nějaké setkání, jednání, protože to škodí České republice, když se dva lidi, jako jste vy dva, rozkmotří a pořádá si každý demonstrace zvlášť. Vždyť to je škoda, píše posluchačka Zdeňa. Víte co, paní Zdeňo, mě to je opravdu líto a řeknu vám to takhle, nechci z toho pořadu dělat tadyhle nějakou diskuzi o Jirkovi a o mě, ale zaprvé to není tak, že my bychom dělali ty demonstrace spolu. Jirka Havel byl jedním z spolupořadatelů. Co mě se týče, tak jsem byl v roli svolavatele. To je jakoby jiná pozice. Ale těch spolupořadatelů tam bylo x dalších a je to pro mě jako ve firmě. Když chcete udělat úspěšný projekt, tak potřebujete, aby prostě ten tým fungoval, aby ty lidi dělali dobře svoji práci. A když vám někdo za zády se snaží jako udělat revoluci, tak prostě buď můžete toho člověka nechat udělat revoluci v tom vašem projektu, anebo prostě ten projekt nějakým způsobem uřídíte. Co mě se týče, tak jsem ten projekt uřídil, nabídnul jsem Jirkovi Havlovi okamžitě řešení, nabídnul jsem mu to, aby udělal skupinu s těma odborníkama, odbornou, on ji nakonec udělal, jmenovalo se to Národní rada obnovy nebo tak nějak, že budou vystupovat na našich demonstracích, že on tam může vystupovat jako zástupce tadyhle z té organizace, že může dál dělat to, co dělal, to znamená točit videa, dělat propagaci těmhle lidem, že to budu podporovat. To jsou věci, které jsem mu nabídnul a on ty věci tímhle způsobem neakceptoval, protože to, co bylo důležité, že on měl vrátit to, co nebylo jeho. A to je věc, kterou řeší dneska advokát. On prostě vzal z těch příspěvků nějakých 340 tisíc, udělal za to svoji demonstraci na Letní. A teďkon jsem mu v listopadu psal SMSky s tím, že teda by bylo dobře pro národ, abychom se nějakým způsobem usmířili, abychom nějakým způsobem šli a spolupracovali tak, jak to prostě bude možný. To neklaplo, z jeho strany to neklaplo a teď jsme si psali e-mailovou komunikaci, znovu jsem mu psal, je to necelý měsíc zpátky, že by bylo dobře ohledně té demonstrace 8.5., kdybychom nějakým způsobem našli nějakou takovou cestu, abychom mohli fungovat vedle sebe. Zase to neklaplo a to z jeho strany. Takže je mi to líto, rozumím tomu, že lidi to vnímají nějakým takovým způsobem a strašně bych si přál, aby to tak nebylo. Moje přání je takový, aby jsme našli nějaký takový model, aby jsme mohli fungovat vedle sebe. Spolu už fungovat nebudeme nikdy, to pravděpodobně není možný, protože prostě tam došlo k věcem, který těžko prostě člověk akceptuje, ty zrady, ale prostě to, co bych si přál, abychom mohli fungovat nějakým způsobem vedle sebe, takže to, co jsem mu nabídnul, je, že můžeme nějakým způsobem spolupracovat, že najdeme nějaký model, jak bychom mohli spolupracovat na té organizaci a zároveň, aby ty věci, které prostě řeší advokát, aby řešil advokát, že to prostě nechám na straně. Ale ani tohleto z jeho strany nebylo vyslyšený, řekněme. No, takže je mi to líto, jako rád bych, ale prostě někdy ty věci nejdou, i když by člověk si přál. Dám na tej další dotaz. Dobrý večer. Pane Vrábele, vy jste tady v pořadu říkal, že žijete ve Srbsku, ale já jsem vás viděla u soudu v chodbě soudu, kde byl souzeno Svobodné rádio, pan Kapal, pan Skála a pan Václavík. Tak to jste kvůli tomu soudu, který se koval den předtím, vašemu soudu, přijel ze Srbska schválně, nebo to tady bylo, že jste tady byl delší dobu? Ptá se posluchačka Jarmila. Paní Jarmilo, přeji vám hezký večer. Je to tak, že za poslední rok, co bydlím v Srbsku, tak jsem polovinu času určitě strávil v České republice, protože jsme organizovali spoustu demonstrací, akcí a taky jsem byl xkrát u policie a u soudu. Tentokrát, ta poslední návštěva, jsem skutečně jel k soudu, byl to můj soud, který byl ve čtvrtek a soud tady pana Kapala, Josefa Skály a pana Šifrína se konal druhý den, takže jsme zůstali o den díl v Praze, protože jsme chtěli podpořit jak soudu. Mělo to být do 9:30, my jsme tam byli krátce po 9:00, ale lidi už byli v jednačce, do jednačky už jsme se nedostali, takže jsem akorát udělal krátký video z toho soudu. Pozdravili jsme se tam s pár lidma a pak jsme jeli do Bratislavy na ty velký protesty, které byly v Bratislavě. Tam jsme strávili celé odpoledne, celý večer. Měl jsem tam dva projevy, protože jak jsme tam chodili, tak lidi nás poznávali a chtěli, abych mluvil na těch demonstracích, tam jich bylo víc, takže měli jsme tam tak nějaký projevy. Udělal jsem odsud vynikající rozhovory s panem
bývalým místopředsedou vlády a předsedou nejvyššího soudu Slovenska a ministrem spravedlnosti s panem Harabínem, to je vynikající rozhovor, s panem Čarnogurským a prostě s dalšíma lidma. Bylo to opravdu zajímavé. Takže je to tak, že my do Čech jezdíme, dojíždíme, když plánujeme nějaký akce, když děláme nějaký akce, nebo když jsou soudy, nebo trestní, když jdeme do prezidentské kanceláře, nebo když děláme nějakou demonstraci. Takže u toho soudu jsem byl skutečně. Myslím pana Kapala Šifrína z Kály. Ono to bylo tak, že od 9 hodin byla přečtená obžaloba Soně Zikmundové jako předsedkyni Spolku svobodného rádia, protože při tom prvním stání ona byla kvůli zdravotnímu, byla po operaci, takže tam nemohla být. A od 9:30 jsme tam byli my, ale on to potom jenom mi přečet tu obžalobu a hned nás tam pozvali. Jo? Takže za prvé a za druhé. Víte, pane Vrábele, když jsme tam měli 1. února ten první stání, tak tam bylo, to bylo ve 4. patře, bylo tam 50 míst k sezení. Víc tam lidi nepustilo. A on nám řekl, že tam stáli lidi ty celé hodiny a poslouchali přímý přenos Honzy Dolence, který to pouštěl ven a poslouchali to tam na těch chodbách na telefonech. A on řekl, že nám dá největší sál pro 200 lidí ve 2. patře číslo 201 a když, tak tam ty lidi přijeli všichni a já jsem to reprezentoval tady, protože to tam řekl toho soudu a lidi to tam slyšeli a když jsme přišli potom do té místnosti, tak ono to bylo ještě menší, takže ten soudce záměrně tohle udělal, místo 50 se tam vešlo jenom 35 lidí. No tak to my jsme měli taky 630 lidí, včetně mojí manželky, bylo v síni, na chodbách potom a před budovou byla ještě menší demonstrace a na chodbách byli lidi, takže tam bylo něco přes 100 lidí, pokud vím. A taky bych si přál, aby tam byla větší soudní síň, jestli tam, ale mi řekli, že tam není. Pokud bych věděl, že tam je větší, kam se vejde 200 lidí, tak bych jim možná řekl, že tam nepřijdu, dokud to nepřesunou do té větší soudní síně. Možná bychom to takhle mohli udělat společně, to bylo zajímavé. Je takhle trošičku jako vyšponovat. My teď už půjdeme k městskému soudu, to je vyšší instance, protože jsme se okamžitě odvolali proti tomu rozsudku. A půjdeme k městskému soudu a podle toho, jak jsem se ptal, tak ten městský soud je na Karláku. Takže nevím, to si budeme muset zjistit, jak to tam vypadá všechno, ale to se domluvím s právníkem, ten to tam bude znát. Takže tohle. No, pane Vrábele, no povídejte. K tomu soudu, když jsem byl před soudem, tak jsem právě taky jakoby na kamery říkal, že si myslím, že bychom měli založit spolek novodobých disidentů 2023, protože už je nás tolik, kolik je takhle souzených lidí. To není jenom vy tři a moje maličkost, ale že to je taky paní Peterková, Luboš Volný a Kuba Netík a nevím kolik prostě spousta dalších, Slávek Popelka teďko, spousta dalších lidí. Takže myslím si, že by jsme opravdu měli založit, nebo taky Tomáš Čermák a Patrik Tušil, to byly taky víceméně verbální trestný činy, který i když oni přiznávají, že tam nějakou vinu mají, taky si myslím, že to nebylo všechno úplně čistý, ale to, že prostě sedí takhle dlouho ve vězení, to prostě ta aplikace toho práva, to vnímám jako politický proces z toho důvodu, jaký dostali trest. A myslím si, že bychom měli založit nějaký takovýhle spolek disidentů, aby se prostě v zahraničí vědělo, že v Česku vzniknul takovýhle spolek novodobých disidentů, že tam je tolik pronásledovaných lidí. A víte, co je největší paradox? Slávek Popelka byl v minulém režimu disident a byl stíhaný. A u soudu mu řekli, já Slávka Popelku poslovím taky, jestli by nepřišel ke mně do rádia, dokud ještě smí vysílat. Tak on mu tam ten soudce údajně řekl, že je recidivista, protože byl už trestán za minulého režimu. On byl disident. Něco podobného je to i se mnou. Protože já jsem byl kvůli chartě vyhozen v 77. roce z práce. Musel jsem jezdit náklaďákem, nesměl jsem dělat svoji profesi, nesměl jsem mít pas a byl jsem ještě na všelijaké výročí, třeba 1. května, 9. května tehdy, 28. října, tak jsem byl internován, abych nemohl dělat demonstrace nějaké a nějaký tým. Takže my jsme se Slávkem Popelkou dvojnásobní disidenti, když se to tak vezme. A to říkám jako ze srandy.
Tak to byste měli stát v čele toho klubu jako dvojnásobní dizidenti, protože to jsem taky slyšel, že Slávkovi přičítali k vině to, že organizoval demonstrace za minulýho režimu. To je prostě neuvěřitelný. Ne. Takže pane Vrábele, já chci se zeptat ještě na závěr, že už musíme končit, už je po 9. hodině, uteklo to takovou jako voda. Samozřejmě ten váš Skype funguje i když budete v Srbsku. Maily fungují taky. Já bych byl rád, abyste tady nebyl tedy naposledy, že bychom si tady mohli zase za nějaký čas popovídat třeba o tom, jak dopadly ty naše další soudy. Takže v případě, že budete mít zájem, tak já bych vám napsal maila a zase bychom se někdy za čas dohodli na nějakém pořadu tady na Svobodném rádiu, ano? Samozřejmě, kdykoliv budu moc rád. Takže budeme vám držet palce, ať vám to dopadne co nejlépe, ten soud a všechno ostatní. A budeme se těšit, že někdy uděláte demonstraci podobnou jako toho 3. nebo 28. října, protože ta byla opravdu veliká. To máte pravdu, taky jsem se na to koukal. Takže děkuji, že jste si udělal na nás čas a přeju vám jenom všechno dobré a teď už dobrou noc. Děkuji moc za pozvání, zdravím všechny posluchače, přeju všem všechno nejlepší a doufám, že se všichni brzo uvidíme v lepších časech. Ano, v lepším světě. Já bych se taky. Taky bych si to přál, pane Hrábele. Takže jo, mějte se hezky a dobrou noc. Díky, dobrou noc, nashledanou. Tak vážení přátelé, to byl pořad s Vladislavem Hrábelem a já se, protože je čtvrtek, tak zítra nevysílám a my se spolu uslyšíme na pravidelných pořadech v neděli, to znamená, kdy budu číst další část své páté knihy Kouzlovodních pár. Psal jsem to o pohodovém čase, o něco, takovém pohlazení po duši v těchto zlých časech. No a pak bude už 39. nebo 38. už ztrácím přehled část Nejstarší říší světa. Je to taky velice zajímavé. Takže ode mne je to teďka všechno. Já se s vámi loučím. Přeji dobrou noc. A v neděli se budu těšit opět na slyšenou.